Tak, doufám, že mě slyšíte. Ahoj, ahoj, já vás zdravím. EU1 jsme. Doufám, že jste všichni naskákali. Napište, jestli mě slyšíte, jestli všechno funguje a tak dále. Zdravím vás. Všichni, kdo jste na TSku, tak prosím naskákejte do místnosti Hon na Majka. Protože vidím, že spousta lidí na tom TSku stále je nahoře. Tak tam prosím naskákejte, děkuju mockrát. Ale kvůli to už je pozdě. A už jak jsem to zapnul, tak už to nedám. No jo, no. O to budeme mít těžší. O to budeme víc, o tom budeme víc Avengers. Takže jo, okidoki. Jenom taková věc, já si stejně skočím dolů, abych to všem oznámil, jaký jsou pravidla, kdo co může, s jakýma strojema, jakýma stýrama se pojede a zatím plus minus jakýma strojema. Ale bude se to měnit a vždycky vás budu informovat. Nejdůležitější, a to asi řeknu tam, je to. Tak jo, tak já jdu, počkej, já jdu dolů. Už se ještě podívat, jestli někdo nahoře. Ještě někdo nahoře? Pár lidí tam koukám, je nahoře. Tak uvidíme, jestli to bude OK. Ty budeš tady víc plakat, chlapče. A tak, proto jsem si vzal dva nedobytný. No, jasně. Dva nedobytný? Bobánku, já tě poprosím, tenhle ten stream a tuhle tutu, nebuď u červený liny. No tak když tam budeš stát, taky vole, dobře. No jasně, ano, buď u mě, prosím, buď u mě. Jedu do prdele. Já si ho vemu na kotvu. Frér, ukážu mapu, kterou v životě neviděl, ty vole, protože na ty místa, kam se dneska dostane, nebyl nikdy na té mapě. Aho, prosím tě, nemachruj, kurva. Ty nevíš, jak vypadá Overlord ve středu, ty vole. Já právě znám. On ví jenom ve čtvrtek, jak vypadá. Já znám to Overlordu jenom ten střed. Jinak, jak už teda slyšíte, tak mojí dnešní ocelovou zdí bude Bobánek s guláškem, takže čau kluci. Nazdár. Přičemž Bobánek je lehce indisponován, protože má rýmičku a víme, co znamená, když má chlap rýmičku až je v jeho věku, že jo? To jsou úplně na sračky. takže tak, dobrý, tak já jdu jim to všem oznámit dolů. Tak, zdravíčko, ahoj, ahoj. A TSko je nastavený teda tak, že se nemůže mluvit a nemůže se psát, protože víme, jak funguje davová psychóza. A respektive už si máme zkušenosti z minulých ročníků. A takže bych vás chtěl poprosit, jenom řeknu pár stručných informací, a jak se to. Prosím, všichni se teďka přejmenujte na TSku, jak jste na tankách. Ano, pro mě to potom bude lepší, když ten, kdo vyhraje, tak aby ho mohl potom z toho davu vytahovat. Takže se prosím všichni přejmenujte. Ano. Tak, to je první věc. Druhá věc, jsme na EU1. Takže se všichni přihoďte ještě na EU1. Taky důležitý. Nejsem slyšet, jo. Aha. Vy mě neslyšíte, tak cože? To není možné. User disconnected from your channel. Hey, wake up. User joined your channel. OK, tak jo. Já to musím, tak máme technické problémy. To jsem to říkal teď, že no, si myslím, že tam máš asi nastavený limit, ne? Tam máš nastavený... Drž se na TSku. Máš zase limit, že když tam bude třeba víc jak 100 lidí, tak to všechny... Nemůžeš mluvit, ano. Tak to musíš zvýšit. Počkej, ale to je na tom, že jo? To je v té Edit Virtual Server, že jo? Je to tam, že jo? Když tam jsem právě koukal, schválně. Protože s tím jsem... No, když jo, to vždycky jsem to nastavoval. A teď jsem to tam znova nastavil. To je nastavení té místnosti, podle mě, jenom čistě. Je to tam, upravit místnost. Slyší mě tvoje žena, Majku? Ne. To je škoda. Já jsem právě, protože vím, že tohle jsme kdysi řešil i se šéfem. Tak jsem na to se vždycky soustředím jako první. A tady je nastavený. Proto nechápu, jak je možný. Channel switched.
User disconnected from your channel. Už mě slyšíte? Jsou věci. Okurko, slyšíš mě nebo ne? A ty bys mě měl slyšet. Hey, wake up. Ty vole. Aha, tak ono to furt nefunguje. Ani s priority speakerem? Ne. Hele, virtual server. A tam je nastavený, že pokud bude více jak... Maximum klient je tady 311. A to je, v tom je i zahrnutý, že jakmile bychom překročili... Tam nejde jako překročit, proto to číslo nejde nastavit. No to mi poser zase, ty vole. Tohle? A my jsme to právě jako zkoušeli, víš, my jsme to nastavovali. Ale asi je to i těma lidma prostě, no. No doprkený ohrady. Ty máš, co to tam je to nadřazené maximum uživatelů, to je co v té místnosti? Kde to máš? Klikni na tu místnost, no. Na Majka, no. Upravit místnost, no. Pokročilé. To nevím, co je pokročilé, co tam máš. Ty záložky, ne? No, mám tam standard, audio, permission a adventures. No, tak adventures, to poslední. No, to mám. Máš levej neomezeně a nadřazené maximum uživatelů, tam je napsáno převzato. Převzít limit počet klientů z nařazené místnosti. A tam pod tím je neomezeno, tak zkus dát to druhý. No. Tak zkusíme schválně. Channel switched. Haló, haló, slyšíme se? User disconnected from your channel. Zkuste napsat, jestli slyšíte. Hey, wake up. Hey, wake up. User joined your channel. No tak to mi poser. Mike, už to jde, už jsem na to přišel, už jsem to nastavil. Kde to bylo? Bylo to v tom nahoře, v tomho na Mike'a a tam v tom edit server? Jo, edit server a tam je minimum počet lidí, než tě to mutne. Tak tam bylo 100, tak já jsem dal 250, tak se to bude stačit, když tak to zvednem. Kde jsi to nastavil? V jaký záložce? Protože já jsem tam koukal taky. Manage virtual server. No. Mist. Jasně, no. A dole minimum clients in channel before silence. Jo, už to vidím. Jo. Tak teď tam 250, mělo by to stačit. OK. Tak jo, tak super. No, protože já jsem tam taky koukal. No, jasně, no. Dobroš. Tak jo, tak zaplať pán, už to funguje. Já jsem řešil, že to máme nastavené MHDčko, já jsem vlastně na MHDčko a hledal jsem na MHDčku, že? No, já vím, že tohle jsme řešili naposledy, že to byl velký fail, tak... Proto si to hlídám, tak jsem si to nepohlídal. Dobře. Tak jo, OK, tak vyřešeno. Pohodička. Ale to k tomu patří, k tomuhle tomu, vždycky nějaký zádrhel. Takže jo, takže abych to vrátil od začátku. Jo, od začátku pro lidi tady teda v místnosti. A poprosím, a všichni, a kdo se budete zúčastnit honu na Majka, předpokládám, že jste tady všichni, kdo tady jste, tak se budete zúčastnit, tak se přejmenujte na TS-ku stejně, jak jste ve vodku, jo, jak jste na tankách. Jo, je to podmínka. Takže všichni, jak se jmenujete na tankách, tak se přejmenujte tady na TS-ku. A to je první věc. Druhá věc, která je, tak bude EU1, takže prosím všichni se přehoďte na EU1. Týry se pojedou 6, 8 a 10 a bude se to vždycky jakhle točit dokola. Pojedeme zhruba 3 hodinky, přičemž každý, kdo mě zabije, může mě zabít jenom jednou, nebo ano, může mě zabít několikrát za ty 3 hodiny cca, ale bude se mu to počítat vždycky jenom jednou. To znamená, že když mě zabiješ, tak vyhráváš automaticky 3 bedničky, což si myslím, že je fajn, a dostáváš se do slosování o zajímavé ceny na konci streamu. Tudíž ano, je pro tebe velice důležité, aby si tady zůstal až do konce, protože když nezůstaneš, losu dalšího. A takhle to prostě mám nastavený už x měsíců, takže tak. Co se týká těch cen, co tady mám, tak tady bude mechanická klávesnice, já to ukážu takhle na kameru.
mechanická klávesnice, budou tady bezdrátový sluchátka k telefonu jedny a bezdrátový sluchátka k telefonu druhý. To znamená, že budu losovat tři týpky, jeden dostane klávesnici, jeden dostane jedny sluchátka, jeden dostane druhý sluchátka. Jo? Takže tak. Tak to je OK. No, ještě něco, co bych potřeboval. Jo, další věc. Kdo mě zabije Artinou, tak nevyhrává, tak to neplatí. Takže můžeš si vzít Artinu, ale když mě z ní zabiješ, tak se to nepočítá. A co jsem to chtěl ještě říct? Jo, zabít mě můžeš jakýmkoliv týrem. Tudíž, když mi pojedeme šestku a ty budeš mít pětku, nebo sedmičku, nebo osmičku a zabiješ mě, tak se to prostě počítá. Jo, samozřejmě budeš mít menší šanci nás třeba chytnout, ale abys to věděl. Tak, myslím, že to jsou všechny věci, které jsem vám chtěl říct. A další důležitá věc bude, že já vždycky sem skočím před danou hrou. A jak máte nahoře bitva, tak já budu vždycky odstartovat, budu říkat 3, 2, 1, teď. Ve chvíli, když řeknu teď, tak ty pustíš to tlačítko. Takže já řeknu připravte se, ty dojedeš na to červené tlačítko, na to bitva, zmáčkneš, jako kdybys to chtěl to, ale držíš. A dokud já neřeknu teď a řeknu teď, tak pustíš. Jo, aby jsme docílili toho, že nás to bude co nejvíc házet společně. Samozřejmě ty lidi, kteří budou se mnou v týmu, tak doporučuju mě také chránit, protože krabičky jsou omezené. Neříkám na kolik výherců, ale jsou omezené. Tudíž se může stát, že se na tebe nedostane. Tak to je jedna z věcí. A další věc, kterou bych chtěl ještě říct, mám vypnutý anomizer, takže mě uvidíte. A nemám zablokované žádné mapy, to je další věc. A ta poslední, jedeme jenom standardní bitvy, jo? To znamená nastavení a dole tady jsou jenom standardní bitvy. Takže nemám tam žádný to střetnutí, útok nebo velké hry, jo? Nebo velké bitvy. Takže abyste věděli, server EU1, jak už jsem říkal. Doufám, že si užijeme teda srandu. Protože každý ten hon si myslím, že je docela velká prdel, jenom teda zopakuju, mojí dnešní ochrankou je Bobánek a Guláš, takže se máte na co těšit, doufám, že za mnou budou za mě padat a obětovávat se. Začínáme teda šestkou, takže si všichni připravte šestku. Já to jdu nahoru s klukama doladit, za chvilku skočím zpátky a můžeme se do toho vrhnout. Jo. Tak kluci. Tak si připravíme šestičky. Tak čím to bylo? Jo, bylo to nahoře v tom honu na Majka, v tom edit virtual server a tam to nastavit, no. Pro příště, abych si to pamatoval, kde? Ale já jsem si to pamatoval, ale prostě stejně tady přišlo víc lidí, než tam bylo nastaveno. No ty jsi tam... Kolik tam bylo? 250 psaný, ne? No. Tady není tolik, vole, ne? Já nevím, kolik je tady teď. Já vidím 209. No, to tam je napsáno minimální credence in channel. 50, to je divný. Dobroš, tak jo. Tak jdem na to, kluci. Tak tam naházejte šestky. No, jdu blade velebnosti. Ty vole. No a... Toga. No to snad ne, ty vole. Nech nás síla provází. Já to jdu dole odstartovat teda. Takže jo, takže se pojďte připravit. Všichni najdete myší na tlačítko. Tak já nás takhle ještě překliknu do toho. Jo, všichni na bitvu. Zmáčknout a držet. A jdem odpočítávat. A řeknu teď, tak pustíte, jasný? Takže jde na to. 3, 2, 1, teď. Ale schválně, hned jsme a Lakeville, tak držím palečky a za chvíli čus. Channel switched. Tak. Je povinnost chata nebo není? Jak, no a není. Typu, že ty 3485 jsou proti nám. No uvidíme. Ty kráso. No, máme jsou taky Češi, takže, voda. OK, jedu na A1.
Ty vole, jsme úplně v prdeli, protože oni ví, jak on se okamžitě rozjedeme, oni ví, kam jich za náma jet, ty vole. No, tak... Jo, čau. Kdyby bylo aspoň 20 vteřin, tak oni neví, kam se rozjíždíme, že jo? No jo. Nějakou výhodu, jo. To chcípneš, ty vole, ti říkám do vteřiny. Ne, nemyslím si. Boon má na to blítat hovna atomovky. Tak jenem kam? Tak hovna... do města, vole. Jo. Musíme se někam zazdít do nějakýho rohu, vole. No jasně. Hele, čím jak nebudeš svítit, tak budeš dostávat ty rány, ne? Ne, to ne. Nebo jo? Věřím, že ne, hele. Máme tady spoustu jako ochránců. Jakoby, díky. Proti nám, vole, tak nás braňte taky, ty vole. Protože no, ty... když oni vám vyberou ty ceny, tak na vás se nedostane. Ale super, že nám vole. Jede hodně lidí do bažiny. Jasně, ty vole. Počkej, tak to tamhle prosnajpíme, tam už někdo bude, vole. Myslíš, že tam, jo? Tam, vole, že jo, na tom kopečku. No. No a typuju, že s náma v týmu je dost lidí. Jo, někdo tam dostal, tam je celý tým. Nalej celý tým se otočil doprava a střílí na keří. Jo. Jo, ale tamhle to máš. Normálně se to nikdy nestane, ty vole. Já ten public ještě naučím hrát. Poprvý se tahle ta bitva bude odehrávat ve městě. Sečumují mají taky všechny betka ve městě, že jo? Jo. Tak ale ty, já nemusím, ty mám krejt, ale já to nepoznám. To nepoznáš? No, koho mám kostit, vole? No všechny. Všechny kosti, ano. Tak toho jsem chtěl. Kde se já si musím hlídat, vole. Dobrý. Tam máš to dobrou hradbu, kámo, kolem sebe. Jo. Ty vole, to je hustý. Jestli s náma je do někdo, co říká, co se to děje, jak to ty lidi hrajou, ty vole. Přesně. Ty vole, já jsem do tu panteru, tak jsem čekal, že se mi dobijete náboj, a on se mi furt nedobíjí, ty vole. Jo, no, to je nezvyk, že jo, najednou. Já jsem říkal, že by to mohlo mít všechny, vole, zásobáky, je to docela šikovný. Jo, mi se taky docela líbí. Thunderbolt? Zase já nechci být jako úplně jako, abych se schovával, že jo, jako... Já taky neschovávám, ale nechci jít do 15 těch. Jo. Ta hra doma, ty piče. Ten se vypařila. Au. Ale se mi co pojede teď. Ten Thunderbolt, že jo, tady někde. No, vím o něm, no. Já, u mě trefil. To je divný, veď. Já dělám, že mířím, ale přitom přebíjím. No, teď jasně, že jo. To musí být. Maturo, vole, jakože, vole, mám nabitou a čekám. Ale přitom tam, vole, jenom nabijím plný klip. Jedem ho vysypat. Jo, už jsem se není rozdělal. Já ty vole, se to neotočilo. Jedem ho vysypat a pfff, garáž. Tenhle vysypaný, kde ti mám tady dobrý? Předem to tady. Jo, jedu. Ale David tam pošle nějakou smažárnu, teďka to vidím, vole, s tím sučkem. Ty vole, jsem dingrul tu, jo. Tak, je to. Tady ještě ty dole. Dobrý. Kdo do mě drgá, halo? Jedu, Holket. Na toho Holketa, jo? Ten Cromwell dámhle. Prchá. Jedem si pro něj. Jako nemám damage, ale... Taky ne. Ale přišel jsem. Ten jde ty škodovky vlastně, že jo? Teď to umí jako rychle vysypat. Díky. Ale škodovky tamhle jsou. Já už nemám hápka, jo? Maximálně ti někdy chcípnu tak, aby si... Máme ten Hellcat zádu. To mi tady měli fakt celý tým. Jasně, ale my taky, že jo? Ale nikdo nejel tu bašinu teda, že jo? Jenom dva tanky byly na tom, na středu, pohoda. Vole, tam jenom dostal amoráček. Už nejseš úplně na frajeřině, teď vidíte ten Hellcat možná... Au, Hellcat. Au. Hele, Tomáš mě kryje s tím pudlem. Guláš, ty vole. Jo. Taky před tebou, ty vole. Já vím, jako...
Jak tam na něj jumpnul, ty vole. Já ho nevidím, Jo. Ty vole, tak 15-5. Dobrý to bylo. Jo. Ty vole, kleskám všem, ty vole, mazec. Jo, jestli budeme mít takovouhle obranu, tak je to dobrý. Ty vole, tak to je hustý. 15-ková obrana je hodně. Když nás nebudou bránit, tak vole přichází o svoje ceny, když jsou u nás, že jo? Ale nevěřím, že nemáš žádnou damage, ty vole. Já mám 5 kilo, vole, jsem to nedělal. Jo, přesně, ty vole. Tak jo, tak skočíme na osmičky. Co jsme říkali, jo, toho defíka. A já, tohle. To bylo dobrý, ty vole, to bylo dobrý. Počkej, já jdu dolů. Channel switched. Ale chci všem poděkovat, kdo byl v mém týmu. A ty vole, to jsem nezažil tohle. Fakt jako jsme říkali poprvé, kdy se fakt jako ta bitva uskutečnila ve městě. Brutální. Hele, OK, připravíme si osmičku, jedeme defendery. Takže si vemte něco adekvátního. A doufám, že jste teda přejmenovaný. Ať se si potom neto. EU1 jenom připomínám. TSko, jo vidíš, můžu poprosit moderátory, Newmane můžu poprosit, že bys tam spamoval, že tak TSko, děkuju moc. Takže jo, hele, osmičky, jo, připravte se, já se dopodívám, jestli jsme taky teda připravený. Bobánek není připravený. A půjdeme odpočítávat teda. Jo, jsme ready? To je tak Boban nic, ale Boban je zamrzlej. Bobané! No, já se to musím restnout, mi zůstal zaměřovač, už to bude. Jo. 20 vteřin. OK. Tak, kde je Defender? Channel switched. Tak, Bobánek to potřeboval jenom restnout. Ty jeho mody, znáte to. Kdyby mě slyšel, tak mě zase zabije. Tak, počkáme až to, takže osmičky, jo? Všichni připravení? Tak, my jsme nahozený. Takže, najíždím na bitvu, držím a jdu odpočítávat. Všichni držíme a řeknu teď, tak pustím, jo? 3, 2, 1, teď! Ale losujačka hned, Ensk, třeba v desítkách, no, tak jsem zvědavej. Tak za chviličku zase. Channel switched. No, Jamero. No. Máme tam Jamera. Já jsem si ještě doběhl nalejt víno, ať jsem trošku veselý u toho. Ty vole, ty si dáváš vínečko, jo? No jo, dal jsem si. Ty vole. Mám tady nějaký pozdní sběr, tak jsem si nalil. Z krabičáku. 3 deci, no. Stáčenej. No jasně. Tady zajímavé, že jsme dostali desítky teda jako. Proč myslíš, jakože, no jasně. Jakože je tolik lidí na odpočet a dostaneš... Kdybych tady za hodinu dělal... Proč, jo? No jasně. Tolik vína nevypiješ, kamaráde. Jdeme to město, ne? No asi jo, jedu sama. Tak se tam guláš bude dělat s tím panterou, ty Já? Ty ukážu teď ty hovado. Ty vůbec nevíš, co je ve mně. Jo. Doušek vína a už má ramena, vidíš to? Vole, já jsem teď neporazitelný. Donese to UFF, DN Cross, IDDQD, IDKFA. No jasně. Počkej, na co to bylo? Jo. IDDQD, IDK. Au, on mi to vrátil, Amadeus. Mozart? Záda? Záda. Jak jsi to utřil? Bacha, je tady ta 703, jo? Jede sem, objekt. Hele, může tě prohnat vyšším týrem? Jo, je to dům. Když to odpočítá dobře, tak proč ne? Jasně, přesně. Pro mě Artiny je to všechno, ne? Jo. Hroči, tady já mám velký průser, jako velký, ale... Kde? To kurva. Já jsem prostě najel a vůbec nevím, co si mám dělat.
Já taky, mě tady že... vole plokl kok, vole, a já nevím, kam se mám otočit. To si děláš srandu, že jsem ho netrefil na to kolečko. No doprkený ohrady. Pojď raketáku, ty vole. No, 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 no. U mě tady drgá ten kol. Všichni ale... nezadu, tam to bude STIčko, všichni. Už jsi tam zavřený, kámo. Já jsem dignul 703. Vaše z 8? Jo, jo. Žádný krytí. Končím, hoši, končím. Hele, už se objíží, pro ghetto a to objíží. Tak co vyjde ulice? Všude, APCR, heat, heat, APCR, APCR, všichni. Co tady dělá s tím defendrem? Všichni jsou na goldený, bacha. Ty vole, znova jsem ho netrefil. Jeď. Tovačka. Defender tam. Hello. Tady bys si vybral dobrou cestu. Ten... Tak co, vypneme s tím defendrem. Vypnul? Jo, vypnul mě Juf. Pojď jsou dáma. Tady nás slušně přejeli. Tak máme prvního. Prdele, jsem netrfil to kolečko. Ty to budeš teprve nějak obdržovat na konci. A Jufa znám. U mě bouncej. U mě bouncej do boku. Slušně nás přejeli teda. Tak my jsme měli půlku týmu na zelený, že? No, oni tam měli hodně. To je právě to, že oni ví, kam jedeš. A tak i kdybychom jeli na zelenou, to tak budou všichni na zelený, no. Jasný. OK, tak jo, píšu si Juf. A... Tudu. Dobroš. Tak prv... skončí ta bitva, protože aby si nešidil ty lidi, kteří jsou v té bitvě. No díky, jo. To času je dost, bitva bude dost, že jo. Hele, jedeme druhou bitvu. Tak, já mám tady jméno zapsaný. Mám tam stejně nasouval, už jsem pro Geta. Tak to je ústý. Ta E50 je tady před to. Tam blasknul v obě, ne, tyhle. Ale s tou panterou to přesně znám, že mě prskají v obě. Ta 50 sekla. Jo. Ale mě oni cinknul s tím alienem, ty vole. Mě cinknuli do boku, takže buď v klidu. Ty vole. A dobrý, tak jo, tak máme prvního človíčka. Co teď? Kongy jsme říkali? Já nevím, jestli to... Newman, jestli mě slyšíš, házeš tam TS-ko, prosím? Můžu ho tam házet, no. Jo, tak prosím, děkuju. Jo, já tam nahodím ty Kongy a zase dolů jdu odpočet. Tyba, kde já mám Konga, ty vole, očkej. Najít, ty vole. Děkuju za follow. Super, tak gratuluju, Jufe. Máme prvního vraždícího. Takže potom všechno posílám a zároveň se teda Jufe řadíš o buď to sluchátka, klávesnici a nebo to. Bude to prostě náhodný. Jo, není to jakože prostě vezmu klávesnici, jdem losovat o klávesnici, vezmu sluchátka, jdem losovat o sluchátka. Jo. Dobroš, tak teď si tam teda všichni nahodíme desítky. Takže pojďte, házejte tam desítky, bereme si Kongy, jo? Takže pojďte na odpočet těch Kongů. Tak si vemte něco, čím nás rozbijete. Já ještě chvilku počkám. Tak dohodněte se. Super, tak hele, tak já jdu na tlačítko. Držím a jdu odpočítávat, ano. 3, 2, 1, teď. Tak jsem zvědavej.
Paříž, ty vole, furt desítková, vidím tam někoho hned známýho. Počkej, počkej. A čau, jsem ryba. Ty vole. Tak držím palce. Se mi líbí, tam se někdo jmenuje. Čau, jsem ryba. Uděláme revoluci v té mapě a nepem na zelenou? Až takhle jo. Tak to je revoluce jak svině, ano. To je pravda, to je pravda. No tak kam jí prsem? No, někde budeme hrát na Helldown, že jo? My těch možností tady moc nemáme, jako. No právě no, tak maximálně dolů a držet to tam nějak přes ten kopeček, no. A jedu zadem, ty vole, tady spotnou a nastřelej tě. Jo, to je pravda, to je pravda. A jedu tudy. Jo, viděl se kdo to. Derex je asi volečný na stream. Jak to? No, protože Boban řekl, jedeme pravo a za dvě vteřiny mu tam zahnu. Jinak zdravím všechny na chatu, ahoj, ahoj. Ale Derex píše, nepíše. Ty vole, Rostík je tamhle už. Tam je ten Chieftain. A dolů? No, počkej. A jdu dolů teda, no. No, já bych rád, já nemůžu. Ty vole, co ti bloklo? Kámo. Jo, jestli to vidím. No a tady to nějak to, já to tady budu nějak ty vole, čumím na tebe a... Nás do mě někdo trká. Ježiš, ne. Ty vole, co tady dělá Tomáš, ty vole? Podívej se na Tomáše, co dělá s tím kranem? Děláš jasný cover, vole. A to je dobrý cover, to má jako dobrý, jako cením. Ale umřít toho nemusíš, vole. Čiže, on se asi dolů, chudák. Ty vole, Guláši, to dostaneš nákup, jakmile vykoukni s tím kolečkem. Vůbec, neboj. Vůbec ne, ano, vůbec. Já tam pustím krana, Vojtu, Vojto, zachraň to všechno. Vojta, destroyer, hele. To nemůžem prohrát, když máme destroyera. Hala, 279. Tam rozsévá bolest nikomu. Dokud se na nás nerozjedou, tak jde. Jau, dobře mi narval do té kopule. Já ještě nikoho neviděl, takže. Na přestřelování si myslím, že máme výhodu, no. Jo, ten je tady už k ničemu, tak ho musíme nějak vytlačit. Ty vole, to je soustředěníčko, ty vole! Vážně, kam je to robíš? Ne, au! Ty vole, ne. Že ten Kong má tvrdou věž, tak prý... Já hele, on tam najel na Kolmýho, ty vole, škoda, že jsem mu nepomohl. Zkusím to nagoldit. Tak já to tady goldím celou dobu teda. A pecerka na 279 nebrat. Jak to? A neprobíješ skoro. No takhle ne, když je to, že jo. Což je, kdyby probil? Dobře, Kolmý umřel, to je důležitý. Jděte se jdu podívat tamhle na toho krana nahoře. Když nevím, jestli je to dobrý nápad zrovna. Tak kde seš, nevidím tě. Kámo, kran mě narval, jo. Jo, mě vidí nahoru na tý, no, to je nepříjemný vlastně. On tě overmečne, no. Jedem dolů? Jedu za Bobanem. Jedem, no. Jaký ten Derek skryje, takže tady je jasný. Co ti pomoct, Bobane, jo? Rostík, jo, ze zhora. Rostík už je prakticky... Ty vole, už tam mám dalšího trháče u sebe, jo. Já jdu víc dolů, aby na mě nemohli z toho kopce hrámhle. No jasně, no, přesně. Kde je Mike, dobrý? Mike, uschoj se. No já jdu tady. Jo, ty na mě dává... Víš, kdo by byl do rány, ne. Počkej, já zkusím schovat. Jo. Tě vidí, jo? Jo, vás ne. Ty vole, jak to, že tě vidí, mi řekni. Nevím. Nepředstavil se. Někde to bingo.
Ježíš, to střevo. Ne. Pojď. Cože? Ty krávo, je pravda, že on mi střílí, nahoru no, na tu no. Dobrý, to je konec. Já jsem musel domů. Jedu se podívat na to pade bengo. Ne, on po mě střílí! Proto jsem ti říkal, nechoď tam, vole. Už kam jede? První, když po tobě? Kdo? Ta E3, jsem ho tracknul. E3 šla po tobě, jo? Co? Ty vole! Chceš účtenky? Tak. Tak jdi se podívat. Tak to bylo hustý tohle, to bylo hustý! No, bylo to náročnější, já jsem dostal, všichni jsou nagolděný. Já taky. Já tam nemám nic jenom žluto jenom. Já to taky goldím, jo. To pane Bengo má ještě dost hápek. Takže budu doufat, že to... Jinak zdravím ještě lidi na chatu. Ty vole, mě plnej čum na něj. Jo, on mě už narval. Jo. No, jaký byl, hele. Děkuju, Alexi. No ještě jste by vyžrali. Tak, si tě treknem, kámo. A ty ho tam nasypej pěkně. Tak jo. Podhasne! teď někdo píše, teď je úplně piči public. Jo, já mám úplný hovno, ty vole, samý treky jenom. Ty vole. Tam se hlavně nedá, vole. Stříle, když tam tolik lidí, to fakt nejde jako. No jo si. To je, vole, drk vedle, ty vole, no, ty vole. Ty vole, ale tak dobrý, máme to. Něco jsme nafarmili. Tak zpátky na šestky. Dobrý, dostal jsem 3 krabičky za to, paráda. Něco jsme nafarmili, já 1000, Boban 1000. Jo, přesně. Já nemohl, ty vole. Já viděl jen kousek, teda potom s tím, no. Ale jako mazec. Channel switched. Tak, jdeme zpátky na šesky. Ale Paříž byla hodně zajímavá. Jako děkuju všem, kdo byli na Paříži. Moc pěkná práce. Tak, ještě jenom opakuju, kdo si chce zahrát. Newman tady sází TS-ko. Skočte na TS-ko. Místnost ho na majka. Nemusíš mít mikrofon. Stačí, abys mě slyšel. A stejně tady mluvit nemůžeš, takže tak. Dobroš. Takže všichni připravení šestičky? A půjdeme na ten odpočet. Tak jo, tak jdu držet, tak se připravte na odpočet. Držím a odpočítávám. 3, 2, 1, teď. Schválně. Ale čekáme. A máme tady klidné pobřeží, šestky, nějaký KV2. Vidím tam někoho, Lentilka je tam, Honza tam je. Iceman tam je, no tak Fury, tak jsem zvědavej. Kam tady chceš? Co tam budu dělat, bez té deprese si tam jít sám, ty vole. Kam, doleva nejedu. No, nejedete, jo. Se posral, ne. Přesně. To nechceš. Jako to radši skočit, ty vole, ne. Protože jestli bychom jeli dolů, tak tam bude hrozná mela tady. No, asi tak, no. Tady budu kempit, nazdar. Ty nebudeš kempit, ty půjdeš s náma. Tady prostě budu kempit a nazdar. Už máte doma to ptáka, Bobane? Jo, mám ho tady, no. Už mi seděli na rameni. A už říká report nebo něco? Ještě ne, akorát říká, vole. A co máte za ho pouška? Dědo, děláš něco, aby tady přinesl dárky i nelíbce? Jo. Co máte za papouška? Jo, středně velkýho, a ne, co to je. Říká mu dědova klobása. To ne, ale měli žaka šedýho. Já nevím, já to přijde taky. Budeš ho učit? No, tak zatím ho učím vůbec, jestli vůbec vyleze z té klece sám, ty jo. Jako bojí se? Jo, zatím jo. Tě zakavruju, tady se takhle udí ze mě to. Můžeš koukat přes země. O, tak víš jak. To kolik vás tam jede? Jau. Ty svítíš? Zatím se
Jau? Jau? Ale oni ví, kde jste, že jo, podle streamu, to říkám. Au? U toho baráku, dobrý. No jasně, no. A nerozvíděl, že jste a pošlem tam pár blendíků. Ty vole. Ty vole, asi si ji rozkoupil. Lidi, ale to není fair tohle. Já jsem k vám fair, tak buďte taky. No. Kdo se mi postavil zase před dělo? Ale nech tam pošle. Stavím ten bok, aby si vole přece mohl střílet a měl zakrytý předek, ty vole, to mi furt ujíždíš, ty vole. A tak... Já ti děkuju, to je jako super. Ne, ho netrefil. Jsem to zvedal, jestli dostanem fusenec od tý kávy dvojky, ty vole. To zjistí za chvíli. Zdravím, zdravím všechny, ahoj, ahoj. To jsem sám zvedavej teda, no. Tak co, budou to nahoře přijíždět nebo ne, ty vole? Ale tady je pod náma škodovka, jo? Vedle nás teda. Je pod náma, vedle nás je. Ty vole, M6, ale zkusíme to jako zatáhnout a pomoct na druhé straně? Jo jo. To? Dobrý nápad, jedu, ne? Jedu. Jo, jo. Ty vole, ale točí, ty vole, to netočí vůbec ten stroj. Ne, tady ta 85, kámo. To na mě sklopí, jo. To ne. Ty mi dám munici, bacha levá. Ježiš, ne. Co se děje? Já to dingám, vole, o mě probíjí. Já tam nemůžu zat majku. No, já jsem ujel sem. Stávám strašně za přejezd. To je bomba, ty vole, mě tady spotne tenhle kokot, ty vole. No, tady jsme v řití, vole. No, mě střílí tamhle ze zhora, že jo, od nich. To co mám jako dělat, ty vole. Ta škodovka, já jdu na tu škodovku tady. Lucibum, ty vole. No. Pojď, ale vytlem ho, pojď. Pěkně. Ty vole, 149, chápeš to? 149, vole. Vždycky mi před tu ránu někdo najede. Jsem si ještě nedal ránu. Ale sem jede ta 85. Já to vidím. Jasně. Za jízdy, sklopí. Ty vole, a já mu dám track. No, to protože jsme byli zasrabený a oni nás přejeli, no. Tohle nepochopím, ty vole. Já na něj nemám depresi, pochopíš? Ale tak je totální shit, ty vole, musím si to hrát, ty vole. Tak já beru Luka, jak je tam úplně samý, aha. Ale všichni jsou na jednou čtverečku, celý tým. Jsem mrtvej, kdo mě zabil? Fifoun! Fifoun! Ve teda slušně přijeli teda, ale. Takže Fifoun, uvidíme, jestli teda Fifoun je na TSku. Jdu se podívat, jestli najdeme Fifouna na TSku a je tam, tudíž si píšu Fifoun 111 nebo 1011, jak to má? Fifoun 4 jedničky. Ty vole, tam to jede. Jo jo. Jako vždycky. To se domluváte jenom na oběd, ne typu? Ne, na večeři, už na 24. Tak píšu si Fifouna a další panáček do slosování. Super. Kdybychom jeli doprava, měli jsme krytou aspoň jednu stranu. Tak pro příště, no. Přesně, pro příště. Když jsme do úzkých míst, tak můžu přijít jenom z jedné strany. Kdybych jeli vpravo, tak můžu přijít jenom ze předu. Tak pojedem do prdele. Já určitě, že vole nás... čtvrtě týmu pojede za tebou, že to je špatně, jako. A tady přijedou zleva, zprava, zepředu, můžu i zezadu. Ale tak protože on nikdo je nestřílel do krosu, že jo, kdyby je třeba někdo jako kropil do krosu, tak by to potom bylo něčem jiným. Ale dobrý, Fifoun je další teda človíček, který získává, který získává. Třeba za hodinu už to musíme jet? No to je pravda, třeba už to, můžu to zapíchnout teď, že jo.
Nikdo neví, kolik je cen. Takhle. Já myslím, že máš nějaký omezený na ty... No, mám tady, bedničky jsou omezený. A pak jsou tady jako tři ceny jako na závěr na vylosování. Bomba, všichni jednu ránu. A protože nebylo do koho, že jo? Pecka. Já si tady musím přebít, protože já tam nemám moc goldů. Tý šestce. A oni jdou všichni goldějí, ty vole. Já dáme zase toho defíka? Jo. Jdem to změnit, jako jestli chceš. Ale to zkusíme ještě, necháme ještě. Dobře, tak já jdu za nima dolů. Channel switched. Tak, gratuluju, Fifoune. Vyhráváš teda bedničky a pak budeš na závěr teda ve slosování. No a jdeme na osmičky. Takže se připravte a bereme zase defíky. Defendera. Jenom poprosím lidi, zkuste hrát, jakože neblanděte podle toho streamu. Já chápu, že na ten stream koukáte a pojďte budeme trošku féroví. Jo, neskoušejte to na blind, protože víte, že tam prostě někde stojíme. Není to fér. Ukažte, že jste féroví. Že mám féroví lidi. Tak. Dobroš. Tak jdem držet. Tak, držím a jdu odpočítávat. 3, 2, 1, teď. Zasi neser. Ještě pít cukroví nebo něco. Tak schválně. Prochorovka. Ty kráso. No, tak to jsem zvědavej. Tak zatím. Channel switched. Hele, tady jedeme na střed, aby nás mohli... Jo, pojedeme na střed. Říkal jsem metka, no, že bude odevřenka. Ty vole, tak to jsem zvědavej. Přikrejte nás, rozbíjte se, my budeme na středu, rozbíjte se kolem nás, tak ať nás můžete kabrovat, když na nás najedou. Ty vole, pěkně sasy, pěkně. Vidím, jo, co máš. Sasy jede s náma, jo. Ne, sasy má tam... Můj, já nechci, jak se tomu říká, emoji, nebo co to je, nějaký ten... ...dravinu. Ty vogo! A my už to můžeme velet jako CVčka, ne? Jo, víceméně, no, to je pravda. Takže lehký střed, jo, lítejte. A rozkrosujte se. A teď těch 15 tanků přijede tady ten vrchol. No jasně, přesně, dostaneme hrozný nářez. Ty vole, guláš se málem převrátil, vol PZ to, ty vole. Vole, vůbec, to bylo právě, jsem chtěl zadriftovat si. Ty kráso. Ježiši Kriste. Ty vole, Erika jede teda. To je na mladýho? To je to na Bobana. Jo, Bobane, vypadně do pokoje, jsem ti řekla. Do pokojíku. Počkej, to je na mladýho? Tak samozřejmě. Ty vole, něco proved, ty vole, když má prázdniny, chudák. Ten on provádí to, že se vole ráno probudí, tak už proved. Jo, jasně, že dýchá. To občas mám taky doma, no. Co si, jak jsi udělala? Řekni mi to, já to půjdu někam taky okopírovat, na stream. Refko? Uvidíme Refko nebo ne? Nevím, když se tam, vole, přestaneš mrcasit, tak jo. Já ho nevidím, že jo? Já jo. Jak to, že ho vidíš? Dostal. Ale nevím, jestli prošlo. Jo, ty stojíš tamhle za mnou ještě. Tak tady dingnu tebe stát to snad nemusím, ne, jo? Ty si to HVKčko dingnul? Ze zadu do věže. No vidíš to, jak ti to jde, chlape. No jo, ale když... Josefe, děkuju, 5 měsíců, děkuju moc. Ty vole, to si děláš prdel, že tady takhle drandí. Ale ty ho musí vidět z toho kopce, ne? No jasně, ale nic nedělaj. Hele, kopec. No teď já už jedu. Kamaráde, já to dotahuju 2 hodiny. Tak je to Defender, no. Progeto jsem střílí, bacha, progeto. Ne, jsem tě trefil, nebo ne? Ne. To je vole, jak jsem ho ne... Ještě takový krťanec. Jo, on jede. Okej. Okay. Jsem vycáklý. Já ho nevidím. Já on je v tom dělíku. Progeto mě jsem blindí, vole.
Tyba, myslím, že pojede s tím refkem, on se zastavil. Já jsem to poslal před něj, že jo. Klasika. A Forgetto je na golděný, Defender je na golděný. No, tak prostě víš jak. Pachaň, co se mi jde. Yeah. Hezky zmizel. Ale proč je to? No já ne, proč je to no. Jo, dobře, mě střílí LTčko zleva. Tyba, to ne. Hele, jede ten jejich, já ty vole zleva, LTčko. No, ty říkáš, že mě střílí LTčko zleva. Prosím, jak tam může svítit a ta 92, teda střílet a 92 nespotne? To se mě neptej, kámo. On je někde tady. No jasně, ale víš jak. Tou 110, kámo. Tohle, jestli trefím, tak, aha. Ty vole, proč jsi se vystřelil do mrtvoli? LTčko jede. Vidím. To je vždycky hra, ty vole, v pasti tohle, že jo. Jak jsi tam na něj počkal? 12 zátek měl, ty vole. Tam zůstalo jenom to prošuto, ne? Mhm. Ale levá. Jo, vidím. No, to je... No, nepovedenej snap. Ne, to je škoda, to letělo docela dobře do toho lighta. Já nemůžu nic trefit, kluci. Já taky neštěk. Ale úplně, ty vole, jsem úplně levej. Úplně levej, svítila. Mě mi zjistřeli, ty vole, já nevím kam. Ale pro ghetto. Nebo mě trefí z toho housku zrovna. No mě taky, že jo, trefil. A dal mi nabíječe i munici. Na toho Defendera. Predátora známe, hele. Predátor je známý. Protože to zdrhá. Ale hele, už jsou nalevo. Nevidím, tebe to nejede. Takovej šlinc, co mám, ty vole, na zádech. Děláš si... Já jsem na to hezky počkal, To byla dobrá rána teda, jako. No, to je fakt úžasný, já tady jde za 400 pádi, ty vole. Mám jak tady může být takhle vyjetej, ty vole, to nebo... Ty vole, sází to pěkně s tím defem, ale... A i máš zpátky, na to pro ghetto, vlachy na to pro ghetto, uvané. No, vím, že to je, no tak jako, já si kvůli tomu nedám tu ránu, ale... Majku! Jsem mrtvej, no, tak já, mě se ten nechce stát jenom jako prostě, chápeš, chci toto. Ale vtipný je, že opravdu si APCRka, no. Tak ničím jenom nedostal, to LT. Halo, kluci, tady, jedem. Tak, kdože mě to teda vypnul? Nějaký tafr něco, bylo to STRVčko. Jo. Schlafender. Tak otázka, jestli, jdu se podívat na otázku, nějaký Schlafender. S. Japans, Tanda, Stanfall. Ne, není tady. Takže tě někdo vyžral. Asi jo, není tady prostě žádný Staffen, nebo jak on se jmenoval. Prosím. Vojtíku, děkuju. Jsi dostal od té Artiny? 541, kámo. Nebudu jako, vydržím, to komentovat. Že vydržím nejdýl z vás, ty vole, to bych v životě neřekl, ty vole. Jako to už je přeháňka zase, ty vole. Od osmičkový housky, ty vole. Jo, to dává hrozný mošny, no. A ta naše, jako naše houska nestřelí toho Defendera. Ne, tam ani jednou tam nevystřelil. Protože naše houska už není. Aha, tak to bude tím. Naše úzka nestřílí, protože není. Já jsem se jako nečekal jsem to úplně, takže jsem se tam nekoukal. Tak, zdravím všechny na streamu, ahoj. Guláš to ještě vyhraje, pojď, Guláš to potahá. To potahám, no, tak jdu, ale... Zatím si pomaličku teda připravte... Připravte ty. Připravte desítky. Teď mě smahne ta houska, vole, co smahla i Bobana, vole.
Ale jestli chceš mít... Proč je tam na pravý straně, jako jestli, už tam byli dávno? Jestli chceš mít anomizér, já jsem ho vypnul, já jsem to říkal ne na začátku. Vypnout anomizér, protože pak nevím, kdo to je. A jakmile mě zabije někdo, kdo nevím, kdo to je, tak chápeš. Proto jsem říkal, že je důležitý, tak jak se jmenuješ na TSku, tak se jmenovat... Nebo jak se jmenuješ v tankách, tak se jmenovat na TSku. Ty věci jsou jednoduchý. Řekl jsem je na začátku a podle toho se budeme řídit, lidičky. Proč tam umírají ty tanky zase, kurva? Oni tam vyspotěj, no. Na toho defendera asi do boku palice ne... Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Hezky. Ne, to proč je to, vole, prostě, ty vole, dingne. Musím s tím projetem pomoct, no. Ty vole, 25 hápek, kamaráde. Pak a zleva ten Renegade, zleva ten Renegade. Kouká na mě? Já nesvítil. No je, no, dobrý, ale že bacha jo. Ty vole, tam ještě plná modelka. Jo, ta stála celou dobu na koleji. Ty kráso. Celýho nám smahli toho lighta, jo. Tam jel fůl. No mě se vypařil. Tak ty vole. Teď jako vůbec nevím, co mám dělat. Hele, vem, jakou desítku chceš. Já vyjedu a rozsvítím se, no. Zase to bych neřekl. Do píči. To je Renegade, no. A pecerkem. No jasně. Na mě potřeba, že jo. Musí teda pěkně blbě teda ten centr jenom v tom křoví. Hezky. Jako zatím největší rekord, co mám, tak jsem měl na panteře jedno hápko a dingla mě E3 goldem. Ou. A měl jsem jedno Vyhraná hápko. Vyhraná bitva, okej. Okay. Zase to není ale 100%. Dobrá bitva, no. To ne, takže si dáme pána na blacklist rovnou s tou Artinou. pak se vypařil Mike, pak se vypařil Boban, vole, a... Tak, a co dáme? Chceš zase ty kongy, nebo dáme něco jiného? Ale co bude za mapu, vole, to podle toho... No to ti neřeknu, ale rád bych ti řekl, co bude za mapu, ale nevím. A máte ty M4, ty AMX-a? Já jo. Boba ne? Já ho mám, ale nepředělanou posádku mám. Nepředělanou. A nebo můžeme dát E4. Co já úplně, jako to bych radši dal E3 teda. A to je takový... Tak dáme E-killa, ne? No určitě. To ne, to jako hity, úplně to slyším, ty vole, to ne. Ne, beze mě. No, jako, ne, že by ta E4 byla moc lepší. Ty jsi dostal něčím jiným za 3 bitvy, za 5 bitvy v Golden? Ne, to ne, ale nepůjdu tomu naproti, ty vole. Já mám tank, který jsem si vystřihnul z ABčka, ty vole. Na mě stačí hodit kámen, vole, a zabiješ mě v tom tanku, ale jsem pro Goldeny a šel až kam, ty vole. Tak vezme sebáka. Ale ne 3, vole, mám k tomu něco. Tak počkej, já vemu... Tak něco vemte a já jdu dolů zatím. Channel switched. Tak, ve osvědčkách jsem sice umřel, ale na nějakého Němce. Někdo psal na streamu, jak se to německy znamená, jak co to německy znamená, nevím, už jsem to zapomněl. A jdem teda na desítky. Bereme metka. Takže jsem zvědavý, tak se připravte. A jdeme desítky. Lidi pak se jenom by mě zajímalo, jestli se teda jako potkáváte i jako v bitvách, jakože to... Tak. User disconnected from your channel. Vidím, že na chatu teda jakože jo, že se potkáváte. A tak to zase máte kooperaci dobrou, že jo? To je zase dobrý. Tak jo, desítky lidičky a držíme, jo? Takže držím a jdu odpočítávat. 3, 2, 1, teď! Tak sválně, čekačka. Pojď, jsem zvedavej. Ty krásu, to losuje nějak dlouho, 10 vteřin. No pozor, 20 vteřin. A, bitva. Ne, rybářák. A predátor proti, kdo tam ještě? Tom je tam, vidím. Že někoho tam vidím, jakože CZ. No tak to jsem zvědavej. Tak zase za chvilku. Ty vole, nechci rybářák, ty vole. Za barikádu by do ulici prostě, když tak při nejhorším.
No já bych zkusil ten střed. No já nemůžu na střed. Jo, ty máš tohle. No protože já jsem říkal, že když k nám přijedou, tak já se do toho vysypu a vy můžete mezi tím rychle střílet, že jo? Bobane, co? No asi jo. Počkej, asi jo, jakože... No střed. No tak já budu někde poblíž, jako. OK. Já budu tomu městě, baráku, já budu tam koukat, dole, no já budu, přesně. Mě přijde, ale to křoví, že vůbec nefunguje z té jedné strany. Tak nefunguje nic na této mapě. Nefunguje nic. Je pravda, že tady nefungují ani ruce, to je to taky pravda, no. Jej. Je, tak já to zkusím víc tady z té strany. V městě už padají stromy. Standarda jsem spotnul. To už jsem si říkal, že by mě nespotil. Dobře mu tam nakrmil. No, vycákej ho, no. Mango. No jo, Mango čumí na mě. Paráda. Mango je na středu, jo. Takže hned vitamíny. Ježíš, co tady děláš, tvůj strojko? Centurion napravo? Ale on je tím, OK. Příště to by byl průser, jo? Jo, neboj, to já umím. Já úplně jako nesleduju tvoje hápka, takže... Pohoda. Zatím to jde. Tohle tady je stebák, jo. Tohle to je vždycky průser tady, já prostě nevím. Tyba svítím, jo. Kamaráde, to jsi mě fakt spotnul? Pustí, tak s tím se nějaký mě furt spotuje, jakmile vykoukne. Dobrá práce. Vidíte něco, kluci? Guláš dinga 705 Ačko. No. Ale teď ho kvůli tomu nenechal vyjet. Já svítím? Počkej, jak to, že tady svítím? Protože tady je centurion někde, no, nedostal tě on třeba? To ne, to je hrozná dálka. Pro getou, mohl být vyjetý. Možná tady přes to křoví mě něco spotí. Protože Boban je zatím. A já koukám dolů na to 705. No, to já chápu, to je jako to v pohodě. No, ale už jede, vole. Vole, já ho jenom dingám. Kurde, jenom pásky si musím dávat. Hele, mám tady ty vole. Dobrý, je sundanej, no. Ve dvě rány. Jsem rozbitý. Zase svítím, ty vole. Tam bude něco. Tam! Cože, pane Bengo, jo. ABCRka. Ty vole predátore, ty vole. Hele, to jsem našel za fešáka. A tady je s tím padebangem. Jo, už ho vidíme. Ding, do věže. Uuu, co ta 120. Měl pušnout do města. Jak ho pušnout? Ty vole. Ne! Já ho viděl, ty vole, ne! Ty vole, jak to že... Řekni mi, jak to že tady zase svítím. Ty jsi taky spotnul? Oni nefunguje před náma. Že ne? Ne. To je ale hrozný, ty vole. On nefunguje tohle. A do prdele. Ta 705 tě chtěla asi moc, že? To zkusím obět tady. A já chci zasnout a pojedu do prdele. Já zkusím pošulichat z boku.
Ne, tam tady na tebe bude ještě čumět. To nemá smysl podle mýho. Tam na tebe neuvidí. Není vidět z té pozice. Tak přejdeme tu 34? Já už tam jedu. Jo. A někde ta 120, počkej, zkusím bliknout. A mě počítej si jim, že oni jak koukají na stream, tak vědějí, že jedeme, jo? A jo, jeď v pohodě. To je 120. Nevidím. Nevidím. Dobře. A retinu nevidím. 120 zmizel. Ty vole, cože? Martina. Nevidím. Ne, do mrtvoly. Dobrý, pojď. No, tak jasný, já to chápu. Pořádního zabijáka, ano. Oni budou zalezlí tady, kamaráde. A tam tudy. A tak já zkusím je tudy a zkusím je vzít do krosu. Nevidím zatím. Já hodím, už ne. Já kousek viděl, ale... Oni ho viděli ze středu, že jo? No, on se rozjede dopředu, aby se schoval, ne? Ne, neudělá to, on se nechá rozbít z toho středu, prostě. Já ho netrefil! Ty vole, jak ho vidím! Nevidím ho. Kamaráde, já tam trefuju nějakou skálu? No tak on je za skálou. On je za šutrem, že jo? No jasně, ale já ho jako vidím ten obrys. Nebo viděl jsem ho, že jo? A trefuju skálu. Tak on tam nemusí být sám. Chápeš. Čekaj, to ještě v obědu. Já to zkouším spotnout. Pengem nevím, jako. Vydrž, zkusím tudy. Nenechat se. Tak oni vidějí na tom, na streamu, že to objíždím, takže... Říká, nekempím, připadá ti, že kempím? Jo, čekal mě, koukal na mě, no. Kluci, prosím, vypněte si ten stream, ty vole, když hrajete. No, já jsem ti to říkal, měl si zdá delay. Ale jo, tak já jsem fakt, mám prostě zastání toho, že ty lidi jsou furt normální. Nebo, myslel jsem si to, no. To bude bolet? Já jsem dinglul do boku to RAM Kogoldem? Ale střevíčko. Nevidím ho. Ty všichni ho vidíte, jenom já ne. A do prdele, teď mě spotnulo to. Jo, tak pojď. Jezaj. Jej, dobře! To je, vole, Master King. To je skvělý frér na to, kolik mu je. Ty vole, přesně, jsi nečekal od takovýhle děduli, ty vole. Ne, vůbec! Já jsi čekal, že tam bude někde vysypávat, ty vole, do dřezu. Ne, on má furt, ty vole, postřeji jak zamlada ten frér. Jo, přesně. Ty vole, před těma 30 letama, když mu bylo 30, ty krávo. Dobrý, 6 kombo, dobrý. Super. A jo, dobrý. A tady jste viděli prostě, jak oni... Proto jsem, jak já jsem tam ten delay nedal, ale... Jasně je mi jasný, že lidi jako na ten stream budou koukat. Ale tady prostě vidíte, jak byl připravený, že si padne bangem, protože na tom streamu viděl, kam jedu. Takže... Hraj trošku fér. Je to furt, pojďte hrát furt jakože srandu. Zase to vytáh, ty vole. Taky nechápu, ty vole. Aspoň rychle střílející. No, ale rychle umírající na Hčka, ty vole. Vůbec. Krásu, já nevím. Já bych tam dal něco. Okej. Okay. No, u mě si to moc se šeskama nevybereš, já si dám Berta, jestli chceš. Tohle ještě si dám. Thunderbolt. Tak on je to zepředu docela neprobitelný, takže... A já to nechám, protože tady, vole, není okay, nemoc okay. Na... Nebo tak jsi dolů. Ne! Channel switched. Tak. Máme za sebou desítky.
A povedlo se, naštěstí teda Predátor mě nedal, takže to dobrý. Ani jeho banda. No a jdeme dál na šestky. Další kolo, to už je myslím třetí kolo, říkám to správně. Takže jdem na to, máme tam připravený šestičky, metka. A bude odpočet, jo? Takže na tlačítko, zmáčknout, držet a počítám. 3, 2, 1, teď. Schválně, co nás to hodí. Jste ve frontě, pozor. Oh, Siegfriedovka, nějaký osmičky. No, tak jsem sakra zvědavej. Dobroš, tak za chviličku. Channel switched. No, tak ty jsi to fakt vylosoval, ty kokot. To je dobrý náhodou. To je juv proti nám. Jo, já jsem viděl. Pojďme nikam neohroženě. Proč jsi? Tak máš potera, tak na je F1. Tam. Chceš vysvítit celý tým? Samozřejmě. OK. A koho chceš, abych chytil do držky a přivez léve? R25. Jakou kostičku chceš? To je spocenej reroll, jako nemám to rád. Ukaž. Kdo? R25 jejich. No, tak. Ale. Nevím, jestli mi dělat svoji práci. A nebo ty vole, jestli... Jo, ono tím lightem já asi... No počkej, ty máš dneska svoji práci, že jo? No ale je právě si, kterou mám teď dělat, ty vole. Jo? Jakou máš práci pro dnešek? Srdce bojovníka, ty vole. No? Instinct zabijáka. Srdce bojovníka. Čau. Nebo zase jde zpátky, to protože zjistil, jaká jeho práce, že jo? Pryčau. Bomba, co dál? No, nevím, čekat. Co se bude dít? Tak no. A hlavně na této mapě, že jo? Co tady chceš dělat, že jo? Nic, ty vole. No. A hlavně nám tu zelenou stejně nikdo nespotí. Jako počkejte, ten týpek má redol? Co to je redol? Nebo jejich? Ne, jejich, E25. Jo. Tak to mám to stejně jedno, kde budeme, tam přijedou všichni, jako, takže ono... Tady není moc Čechů. Ne? Dobře. Který tak to jako mám bitvě nejvíc Čechů jejich zatím? Četa, že? No jasně, jedničková. Pojď, rozjedeš, kámo. To je v tom křoví, žebrák, s tou E25. Tím nebo ne? Jo, je v tom křoví. Jdete jak do toho křoví tady. Tady jak je to křoví? Jo. Klasika, je tam. Já se zacouvám. Majku. Tak musím to zkusit, že jo, jako nechci, nemůžu být jenom jako připostránej. Správně. No, jde tohle to? Bylo asi moc, ale 4485 jde tady. To tamhle zádu se vyrůst. Au, tamhle je. Asi na Goldina, že ten bude soutěžit. A tak on stejně nemůže vyhrát, takže je to jedno. Jo, to je Juf. Jo. Juf je tak ty vole, čili do vlastních ne, ty koko. To nejde stejně. Vlastně. Tak je tady, na můj tady je blbý, že někdo to, že to, buď to musí jako člověk zapušovat tím, anebo prostě prohraje, že jo, to je... No, to je udělat tyhle mapy, ano. No. Velice, tady... jestli jsi kámoš, tak přijď pomoc, ty vole. Vele, já nevím, kam mám jet, pánové, nevím. Bobane, co myslíš? Já nikam nejedu, ať si přijedou, jsou to osmičky, pojďte. Netrefím ho. Svítím. Aha. No, takže on tam je připravený a čeká, že jo. Tak počkej. Jufe! Tahni ty vole. To vidíte, šmejda? A on vidí nás, vole. Ježiš, ty FVčko, úžasný. Dobře si na něj vyzrál. To bylo fikaný. Ty vole, říkejte mi Majku. Ty máš fištronka. No, ale to fábo tady. Tak píknout, no. Já jsem ho fakt jenom dingnul. Pacha, jde fábo. Jo, vidím. Ty
Co děláš s tou KV2, kamaráde? Dělá to samý co ty? Hezky, krmpel. Já bych rád, ale on mě blokuje s tou KV2, já nemůžu přes něj, on má palici velkou, ty vole, jak tej den! No a teď tam na něj nebudu moc střílet, protože chci půl jak opičte. To je blbec, co jsou KV2. To je fakt blbec, ne? Začíná se to tady na té špice nějak hromadit. Jako začíná se mi to těžce nelíbit. No, není to tady dobrý, jo. Nějaký lepší úhel na něj, ty vole. Ale vtipný je, že oni berou do boku toho easy two. Hele, E25 ve městě? A no, už je tady. Ve městě už vole celý tým nej, bych řekl. Času tu jsi na zelenou, ty vole. Hele, EPčko. Tebe, jestli se moc nechce přestřelovat, ne? A nechceš, no. Šumí sem. No to v tomu věřím, no. Jsem ho nasral, jsem ho nagoldil. No to je hodně nasraný, za to kilo, nebo kolik jsi mu dal. Ty vole, ale ještě mi dá. No jo, hala. Jsem třeba veliteli, vole, rozbil kelímek. Ježiš, samozřejmě nemám depresi, že? Aim time, vole, jo. Jo. Bacha, škorpion je vedle tebe. Paj si díla, to je jiný spol, ne tvojí noho. Majku. Je tu u nás škorpion. Cože, on to otočil a dal? To si děláš prdel, viděl jsi to? Jasně, to víš, jo. Na Golden ještě fos. Kurva. Dej si s tou osmičkou. Prdeli. Tady tě neubrání, to už je prostě 5-8. Já vím, no. Škorpion. Ty vole, já najedu na ten. Pacha, škorpion zleva. Zleva jde. Vidím. A munice hned. Pojď zpátky. Za mě, vole, se schovej ty tupče, proč mi tady s tím bokem jak pindou? Tam ta mrtvola, vej, to je blbý, jo. Léve, ty vole. On netrefil. Ach jo, ty vole. Jak chceš dělat s tou šeskou, ty vole? No, tak tady byl pánem s tím léve, že jo. Jo, no. A náš David tady stojí s tím škorpionem úplně jakože nic. Jako co dělá náš tým, ty vole? Nebo co dělal vlastně náš tým? Nevím. Pak jako vůbec nevím, co dělal náš tým. To mě rozpáralo Goldama, já už nevím. Ale já dám asi podmínku, že mě nesmí zabít Goldem. Ne, já učím pravidla, takže... Ale všim je to trapný, ty vole lidi. Jakože když byl mi něco tvrdýho, neřeknu jako ani hovno, ty vole. Abych zakázal goldy v šestkách a osmičkách, v desítkách bych jim je nechal. To je pravda, ty vole, to mě nenapadlo. To je pravda. To je pravda. Tak počkej, Tomáš 98, jak to tam bylo? Počkej, jdu se podívat, jestli je tady na TSku. A dneska vodku vydělává. Tomáš 98, nevidím ho na TS-ku. Ještě nevíš, že vyžral nikdo, jo? Není tady žádný Tomáš 98, ne. Tankista, tank, Tarokit, TeamSpeak user. Tomaso 30, ne, není tady žádný Tomáš. Tak nic, nevím. Tak Tomáš tady žádný není, tak... Bohužel. Ten samý setup. A co jsme to brali? Jo, ty osmičky. No, teďka osmičky. Z té báky, já měl to pade bengo. Ne, počkej, teď jdeme osmičky. Když teď byly šestky. Sorry. A počkej, Defendera už neberu. Ten to si metka.
Já přemýšlím, co tam hodit. Metka? Bobane, co tam dáme? Mač si jak zdrhat, že jo? Tak já mám 44 kilo, no. Vole. Cože? Není na test. Já jsem všem říkal, že musí být... já ty na ty lidi nahoru nekoukám. Ale pravidla byly jasný, miláčku. No. Je to tady se to furt jako, že to... Jako to bych potom mohl upravovat úplně každému. Jo, tak prej je nahoře, no. A počkej, ale já vidím, kdy se přihlásil. Já jsem říkal, proto je dole ho na Majka, já koukám jenom dolů ho na Majka. Lidi, pravidla jsou pravidla. Nezlobte se na mě, ale pravidla jsou pravidla. Hotovo. A tak já si taky vezmu 4400. Já nemám problém cokoliv jakože uhradit nebo zaplatit, nebo prostě nikomu nechci odebrat jeho možnost výhry. Ale do prčic. Baví se o tom furt, je to napsaný na názvu streamu. Lidi, ty vole, začínám číst a nic jinýho. Tak, OK, jdeme na osmičky. Hele Tome, pravidla jsou pravidla. A já jsem tě prostě v místnosti jeho na Majka neviděl. Takže je mi líto prostě. Pak jako pravidla jsou pravidla. A jak jenom bych to jednou porušil, tak pak bych to musel porušit furt. Proto jsem to na začátku řekl a napsal jsem to i do názvu toho streamu. Jo? Fakt sorry, ale prostě pak bych fakt musel, pak bych slyšel, hele Tomášovi si to odpustil, tak proč ne mě? Ne, musím být v tomhle tom tvrdý. Ano, trošku mě to vnitřně jako dere, ale prostě je to tak. Takže jdeme na osmičky, bereme si Medjoura, Metka. Nějaký svižný. Takže pojďme na to. Jo. Držím a jdem odpočítávat. 3, 2, 1, teď. Ukáž. Hele, malinovka. Malinovka. No tak pojď mi, no. Hele, jsou tam zase známý ksichtý. No, tak držím palečky. Channel switched. Tak. Ty brďo. Ale se dostáváme do celé oblí MMko. A jo. Takže ještě jednou, kdo si chce zahrát TSko, na TSku se jmenovat stejně jako ve vodku a jít do místnosti ho na Majka. Jednoduchý jako facka, jo? Vy nepřejedete ty Bogeta, vyjď na kopci. Ty vole, to asi ne, obzvlášť si budou na Goldeny, jakož asi budou 100%, takže jako, to mě rozpářou, že jo. A navíc. Dále čtyřka, kam to jede? Pomoc! To je. Skoučím, kam jede. Jde spotovat, no. Je obětavej ten kluk, tak počkej, já tady zkusím nějaký nástřel teda. Je. Když oni si nic není, nespotne. No už dostává ještě rebůčkem pěkně. OK, no. Ty vole, to bylo rychlý. No, ani moc ne. Je vydržel docela. A uděs to nespotne. No. No přemýšlím. Přemýšlí hlavně na hlas, vole. Hlavně rychle. Ale dámhle pro ghetto. Ding. Trefuj! Ding. Chovno už je půl osm. Sasi si má goldama je to prdel, že jo? My jsme, spíš bych to udělal jinak, já bych jim ty goldy nezakazoval, ale dal bych třeba odměnu, kdo tě zabije prostě APčkem, no. Odměna navíc, ano. No, jasně. Tak to příště, tak to nebudu takhle jako, jednou jsem na začátku řekl nějaký pravidla, tak... No, jasně, já říkám třeba... Ale jo, pro příště dobrý nápad, to děkuju, to je pravda, dobrý nápad. Kdo zabije APčkem, tak dostane třeba o 200 goldů. Nebo jako základní municí, takhle, že jo? No, základní municí, tak dostane třeba 200 goldů, nějakou motivačku.
500 goldů, nebo já nevím, co je motivační. Martina, zabít! Nevidím, nevidím. Tak výhra je normálně, je 500 goldů, tak by dostal víc, no. No, a by dostal třeba 700, no. To je pravda, to je dobrý nápad. Tak příště budeme příště to zaimplementujem. Má na 3D prémiáku. Ty vole, tak já nevím, jestli je jako takový divný, ale... Proč je to? Karavan? Mě zajel už. Pojď. Načepejři se. Já už jsem rozčepejřený úplně, ty vole. A jedu za Bobanem nahoru. No taky asi už. Ať tady nestojím vzadu jak smradlavý pes. Smradlavej? Cože? Ne, cíde, goldy se můžou. Vy máte pro geta, ne? Kdo má pro geta? Ty a Boban máte pro geto, ne? Mám, no. Ale ne v této hře. Chápu. Víš jak? No, už asi nevím. Když jsi vysvětlil, tak nevím. Co Boba nevidíme? Koukáme si to spotnout a proč je to tamhle dole a nějak se Boban, nenařím. Koukej něco zabíjet, prohráváme do prdele zase. Protože máme, už jsem ho spot. Nasypejte. To za... Tady tak to nesypejte, ty vole, já ještě dnes ani jedu, já furt jedu. Dobrý, já ho spotnu, ale netrefím, vy ho trefíte. Já jsem ho taky netrefil. Ale tak důležitý je, že Tomáš spotáš, ne? A to ti seriál jsem chtěl i ráno. Tamhle jde fercek po poli, vážně? Jo. A já ty vole. On viděl KV4 naší, tak si řekl, hele, to není špatný nápad. Vala, jak mám střílet na to Ačko, ty vole? Jak? Svítím. Tak ty vole, to seš řídit. Nejsem. Ty vole, ne. To byl taky můj spot, no. Zase tři hápka. Ale jak je to? A tak důležitý, že ten spot máš, ne? Pedle! Já ho netrefil! No, do mrtvoli. Bobane, ty jsi to vynahradil, vej, ty bačko, to samozřejmě. Plačku. Ty vole! Vole, vytáhnu trenky, ať se máš do čeho vysmrkat a utří slzy, ty vole. No to nevím, jestli by se mělo něco utřít teda. By to sundal takový ten jedej make-up, že jo? Myslíš jako, že se mi na mě rozpadají, nebo co, ty vole? To nevím, ty už jsou součástí tebe, vole. Zarostlý. Jo. Před 6 lety byly nový, co děláš? No jasně, přesně tak. Jo. Byli bílí, že? Co dál, ty vole, co dál? Neším, co dál. Tam jsi to sjel, ty kokot. A tak jako co tam budu dělat, já tam nemám depresi, že jo, no tak. Jasně, ale co no, když ti máme krytý kokot. Jdem pravo. Jako napadlo mě, svítím? Taky šedeš středem, ty vole. A proč jdu tady dolejškem, že jo? Tak ty vole, ty tanky stojí tamhle, že jo. No, další ghetto, ano. Dobře. Dobrý průjezd, no. To jsme piči, tak to rychle někam zajet, ty vole. No jedu pryč, jo, než vyjede nahoru. Nejenže já svítím, vole. Jsem na zelený, jau, škorpion. Géčko jsem spotnul. Centurion. No, pěkný géčko. Oho. Ty vole, ne... Všude? Ne! To se mi bombilo. To hrozně padá ta rána. Tohle netrefím, ty vole. Ty jsi to cinknul? Ne, ty jsi nevěděl, jak jsem to zakrtkoval. Ty vole, děkuju za follow, děkuju. V reálu by to tam udělalo rejhu v tom kopci, ty vole, a dojítlo by do něj. Nejlepší, že teda jako zase to mrtvý teda ten jo. Ten kopec. Hrozně, jsme prdeli prostě, no úplně. Ty vole, to je zase zataženost. Je, no tak tahle ta mapa je o zatažení, že jo. Tady někde ten guard ještě, že jo. Co jec na A3-ku, ale guard. Jasně. Jo, akorát se spotnu, jasně. Dobrý, mě tady cáká to, proč je to? Tak to no, je moc, chlap, nemůžu. Si to tam děláte, ty vole. Tak já na ní mám něco, jako mám tam věc před, vole, grilla. Hle, podívej si, kde je ta IS-3.
Ne, ne, já jí podstřelil! Podej! Já jí, vole, dal na pás. A podruhý na pás. To si děláš prdel. Vím to. Jedu. Třihápka. Zapřed ty vol. Ty vole, třihápka, jo. No, to je to, co jsem netrefil, že jo. To je na hovno tohle, to je vždycky ty vole. A on mi rozsvítí. To je zmrt a hned jí koupím od toho škorpiona, no. Jsou tam furt, jsou tady prostě vole nakempený na tom. To tam je nahoře, tam je to oho. Ty vole, si on pojede do... Sulovej centiák, zaprdelý, proč je to, dobrý, no, tak jo. Už je to 6-10, no, všichni je vole hodně. Jo, dej si. Dobrý, že žiješ, Bobane. Tohle miluju, ty vole. Celou dobu nespotlí, jak největší her. Jo, to taky miluju, no. Ach jo, ty vole. To je stejně jako prohra, že? Jestli se rozhodou všichni, jak jsme v prdeli. Jedou, vole, až jim to udělá dobře. Musím bavit ty desítky zatím teda. Jo, desítky jsou zatím asi nejlepší, no. Tam je nějaká teoretická šance aspoň. Cože? To zkoušel, že jo? Takže blacklist rovnou, tak. Nemám rád hovna. Dane, drží. Pane, ty už musíš mít celý ten public blacklist, ne? 1550, víc mi to nejde, vole, musím to promazat občas. Ivetko, jdi dolů. Ivetko, jdi dolů. Dane, pojď jí chytnout. Stává se ti hodně často, že zapotkáváš ti svoje zabanovaný hráče? Hele jo, člověče. Tak. Dám za den těch 20 bitev, možná víc. Tak v půlce minimálně jedno vždycky najdeš. Kurva. Tam nemůžeš, Ivetko. Ty vole, tak to je čekačka jako prdel. Ach jo. Ty vole. A ty osmičky to zatím blbý teda, jako hodně blbý, ty jo. Milouši, co mám dělat jako? Kam se mám narvat? To jíš dobře. Já jsem si myslel, že ten Centurion to bude objíždět. No vlastně oni oba to budou objíždět podle mýho. Takže je dobrý, že tam ten centiák najel. Si říkám, co to oho jako? Já už ji nestihnu. Ten úděs tam asi nevydrží, co? Když ho pokryjou, vole, tak jo. Ale mám najet sem do toho žlábku? No. Počkej, on to zatáhne. Jestli to stihne, tak tam najedu. Škorpa, takže cajk. OK, počkej, tak já to vracím. Ty vole, ale na téhletý mapě je to furt, to si děláš prdel, no jenom, že on svítí. Já ho netrefil. Dáš ho? Já ho nevidím. Ježíš, další. Můžu jezdit po jednom, vole. Jo, to je pravda, no. Track. Mě nespot? Dám za dvě. Dobrý, tak nic. Ten úděs vám pomáhá. Jo, ten Po banku. Ty vole. Devět! Úděs protože ty jsi dal low roll jako svině, ty vole. Aaaaaj! Vy jste dobře rozmístěný, ty vole. Jo, to je to rozmístění dobrý. Otázka, jestli mě rozmístí ta lorka. Jako ty co to... Držu bohu. Bych potřeboval třeba ještě o 500 víc.
potřeboval já minimálně. A teď mi řekni, kde je to oho. Aha, hlavně TVPčko to nesvítilo. Aha. Ale úděs čumí na druhou stranu. Už se točí. Dingnul jsem ho, dobrý. Úděs. Pro ghetto. Nevidím. Ani úděs na ně nevidí. Hele, to je pravda, kde je to? Myslíš, že to TVPčko bude AFK? No nevím, čísla na to má jako. Hele, jedu nahoru. Má 39 venko, takže. Jasně. Kolik? 39. Nebo 38 místy jsem čekal, ty vole. Koukáš přede mě? To nejde, ne? Jde, viděl jsem i jedna. Ne. Jo, jo, jo. Já vím, že vlastně on teďka vidí, co dělám, takže to je asi jedno vlastně. Centurion? Nedaleko. Že on ten dostane ten náš úděs teď, podle mýho. Ty jsi měl světva na to prožeto, vole, jsem. Tady jsi měl jet. Tě na klip nedal a... Ale ten Centurion tam je tak, který, aby na to progetto viděl. Tak OK, tak já jdu to progetto. Jestli je za ním to TVPčko, tak jsem mrtvej. On tě neuvidí, vole, dole. Jo. Lurka! Martina. Vidíš jí? Vidím, no. Tak já jí aimím, šup. Dobrý. Teď jsem na něj, no, on tě nedá za ten klip, že? On tady není, možná, on odjel. On už bude možná nahoře. No, možná slyšel, jo. Tak můžete si být jistý, že se sjede. Teď je minuta. Svítím, kamaráde. Jo, no, takže je u tebe někde. A teď mi řekni, kde je. On bude v lese, někde před tebou, vole, a jsi na hraně. Ne, je vpravo, protože jsem se spotnul, než jsem vyjel nahoru. Jo, tak bude záru nahoře na kamenu, tady takže, někde za kamenu. A nebo je tady někde, podle mýho. U jejich báze bude. No prdě, ale já to nemůžu trefit toho centiáka. Ale dobře to zesrali, ne, že ne? Byl jasně vyhraný tohle. Ale ono se to lehce prohrává dolů do týdy. Já týdě. Mu nechám 7 HPček, jo. Vážně. Oni když prostě se zakempí v tom rohu, tak mají daleko větší výhodu než dole. Nechám to na remízu. No teď jo, hlavně přežíš, jo. A Pukolo, děkuji ti moc. Děkuji ti moc, Pukolo. Když už ti kouká na stream a vyjde seš, tak si proto má přijet. Tak. No, tak to byla dobrá 15-minutová. Ne, že by mě to na této mapě překvapovalo, ale... Ale jo, jako to měli jako vyhraný, no. To měli každopádně, jako to měli vyhraný, no. Oni nemají nic, koukám, ty vole. Aha. OK, tak jdem na desítky. Jo, desítky jsou zatím podle mýho klasa nejlepší. Jaký baví nejvíc, no. Jako šestky nejhorší zatím. Dám si znova to STBáka, jo? Bude, tak co si dám já, vole? Ne, tam něco nahoď. Channel switched. Tak, další 15-minutová hra za náma teda. Měli to tam kluci jako vyhrát. Naštěstí se tak nestalo, byli jsme lepší. A OK, dobrož, takže máme tady desítky. A kluci si berou, koukám, zásobníky, já si beru střevo, STBáka. Takže pojďte a jdeme odpočet. Takže držím a počítám. 3, 2, 1, teď. Pojď, jsem zdravej. Uvidíme. Ty vole, Lakeville. Na topu. Ty vole, 3 artiny, to mi poser. Ale nevidím žádný známý jméno lidi. A u nás? No? Tak OK? Nic.
Čus. Tady to nevypadá, ne, že tady jsou nějaký ty. A ty tři klikači mě serou teda. No, tak město jedem, ne, tak co? No jasně, ale jakože stejně, jo. Pofajaj, děkuju moc, ahoj šéfe. Bohužel si nemůžem zúčastnit honu na Majka, ale aspoň jiným poslední byty. Děkuju. Teď držím palce a prajem vele zábavy. Děkuju moc. Kdo byl šéf? Cože? Kdo byl šéf? Ne. Šéf z práce. Kopštěj přišel. Ježíš, pará, aktivo. Ježíš, to je, sorry. Děkuju moc. Kopulka, jede. Držubu. Já schoval se. Jdu nic. Tam nic mý nebudou. Ale fej. Není tam nic, jsem to problendil kompleta. Tam nasázal ty APCerka. Sikus. Včeličky jsem tam poslal. A jo, Luky, mám novou židli, jo. Taky jsem si ji nepřinul, jak jsem vstal. Včera jsem si pro ní byl. No, tak bejtelou tak to zatáhnu, kámo. Tam se mi nelíbí, jo. To není úplně to, co chci vidět. Přiznávám. I tak, doufám, že zajede. Tyba, 57. Padbango. No spíš koukejte nahoru, jestli tam nepíknou. No ty tam čumím, no. Že když budu čumím nahoru, vole, tak... Ty vole, tady je docela dost, ale ty vole. Je tady přetlak. Ale naše VZ5Ačko je mrtvý, jo. A on jde dobře s tím objektem. Svítím. On tam je dobře, hele. Ale... Asi to možná je často zatáhnou, kluci, jo. Ne, ještě bych tady počkal. Hele, ne, dej to dělo pryč, aj, kurva. Potnul jsem 120. Dorazí ho někdo? No! Já jsem měl dotaženýho. Ne, pohodě. Říkám, mezera, pojď. Škoda. Ale pěkně si ho vycákal. Ty. Tak to by mohla píknout ta 705, ne? Ty ne, co? Máš tam aspoň hity? Tak. Ty vole, byl to byl dotaz, jako. Je pravda, že tvůj klip je jasný, no. No, tohle ne, no. Oh. Já ne. To ani neskouším, kámo. Já to nedal, to zkusil, ale nedal. Mě trefí za tebe naslepo, dostaj přes držku, ty vole. To zatáhni už, ty vole. Ale asi jdem do prdele. Ne, nesmíš moc tady někde na krajíček. Deset máme, jo, takže oni nás cílet nemůžou. Přemýšlím, ty vole, kam to... Kam to poslat, no? To nevědu? Dobře, tak ne. Omlouvám se. Ono já to taky stahuju, jo? Já už je tady. Ty vole, tak jsem fakt myslel, že to vyjedu do prdele. Je tady 57, ty vole. Kde je? Tady někde? Jo. Tady u mě. Tady to 75Ačko, jo? Asi nabiju zatím.
Kolik má venku ta 57? Ach jo, já ho dingám zase. Já taky. Jdu se pětáčko. Nemůžu to vybubanit, nemůžu. Já ho dingám. On čumí na mě. Ta 57. Všechny? Stal jsem za 64. Ty vole, znovu ho cinkám! A on mě do toho boku těma hitama páře. To nechápu, tohle z toho do prdele. Jsem měli odjet, ty vole, no je ovšem. Partina. U té desítku tady něco. A jsou dva fréři na ráno, jako. Já ho cinkám. Tady ta 57, jo, někde. Já vím, tu té desítku můžeš? Na jednu dostal, no. Ty vole, no, on mě trackne, nečuje. A potřebuji ta desítka vyjela přes něj. Pojď. 57. Vidím, no. Tam dělat, jako. Cink. Do prdele, cink. Já to úplně nesnáším, ty vole, takovýhle cinkance. Jo, jasně, pane Benko. Teď přijedeš hrdino, jo? Ještě mě dingáš, ty ubožáku. Fuck you. Prdele. Aha, hlavně jsi přijel fullovej, ty kokote, ty vole. Hečkem mě narvala ten oběk, kámo. Tak to ne. To na to zapomeň, kamaráde, tohle. Prej střed máme. No tak jako já za to nemůžu, už tam pak nebyli. Jako promiň, ale já tu 57 odcinkal. Cit, já taky, já strašně. Cit 57, nějaký cit. Jo. 750. Takže vyhrajete tušku, no, to je ono. Tak já jsem dostal za 800 od Artiny, vole, to je hrozně příjemné. Kde je máma? Co děláš? Ona není vedle? Tak ale koukej, jak tady leze, že jo? OK, tak cit zabil. OK, píšu cida. No ale ty vole, jak jsem ho odcinkal, to je neuvěřitelný. A on mě těma hýtama bral do toho boku úplně jako... Nebyl problém přes ty pásy. Pak se dali na soustřel Artiny, vole. Tak, šesky. Do těch se mi vůbec nechce teda jako. Do těch šestek se mi fakt vůbec nechce. Ale ty vole, to mě fakt jako sejří. Ten měl být mrtvej, kdyby ty jsi ho taky cinknul, ne, jsi říkal? Dvakrát. No. To je prostě... Smolíček, pacholíček, no. A to jsem ho střílil i podílo do té deky, ty vole. OK, tak já tam dám zase tohle sto. Tak nahačte. Channel switched. OK, tak si jde. Přežil si nemožný, což nechápu, ale OK. Zabil si mě. Ale bohužel jítem, takže to neplatí. Ne, dělám si prdel. Okidoki, takže hele, šestičky. Tak se pojďte připravit. Máme zase metka. Tak uvidíme, jak to dopadne. Takže odpočet, jo? Takže držím. 3, 2, 1, teď. Jsem zdravej. Ty šesky, hele, mě ty šesky vůbec nějak nebaví lidi dneska, ale vůbec. Mi přijdou jakože nejhorší. Ale jsme v bitvě, ledovec, ty vole na topu, ty krásu polda proti nám, jo. Pozor. No, tak to jsem zdravej. Tak držím palce. Tak ty použij jejich jedničková četa, jo? No, to 100%, ale jako ty čtyřky, jako sorry. No, a to je hanebnost. Polda je jasnej. Polda je jasnej.
Jo, toho mám i přátelí, kdy to tady píše. Tak kde si je dáme? Dáme si je vpravo, pojďme kucí doprava. Tyba, tam se budeme motat hrozně. Tady, to my umíme a oni ne. To nevím. Jedu na střed, tyba. Jo, jedem na, pojď jedem na střed. Ten, nakouříme ten přejez a to. To s těma šeskama někde rozbil a pak bych si šel vymlátit zbytek, no, tak jedno. Jdu na střed. S tím typanem, já bych si to někde rozbil. Vole, tak tam není Cromwell, ty druhej, tak co? Jsou rovnocený soupeři, že jo? To bude srabárna, vole. Pak to nagoldíme. Mám Skyraidera. To je blbec. Stuart. Stuart Little. Tady. Kdo do mě drknul? Já, vole. Za šutrem. Hele, co jsem našel. Stuart mě probil, jo. Mám je tady. Mě to doměřuje týden. Já ho netrefil. Co děláš? Lago? Kou depresi už nemám, jako. Mám depresi z toho tanku. Depresi z toho tanku, jo. Ty krása. Co ten štuk? Dotahuju, no, ale jako to nevím, jako. Pěkně jsme si to vyměnili, Poldo. Aha, Poldo, vole, ty mě sereš, ještě mi dal nabíječe, ty vole, Dick Cromwell má hrozně nepřesný dělo, ne? Ale něco je asi za mnou. Jak za tebou? Co lítá za mnou, vole, něco střílí po mně, ty vole, není to možný, vole. Cože, to je kravina, ne? Hele, Polda, co tady dělá, co tady jsme na ní vlídli na toho? Máš tam problém, Guli? No, nevím, nevím. A budeš to vědět? Neviděl bych to jako problém. Budeš to vědět? Ale, už mě fakt jako, už mě to začíná srát, že všichni fakt střílejí jenom APCRka. Já vím, že to je jedno, ale ty vole, kluci, umíte i něco jiného? Aleši, mám problém, mám problém. OK, tak jo. Už nemám, už nemám. Aspoň vím teda, co příště bude podmínkou. Dobrý, tak dávám taky goldíky, Linga to nebude. Já celou dobu střílím goldy tady. KV 220 kempí tam. Tak ty jo, vole, ty máš lighta, že jo? No to nemá jako nic, no. Aha, hele, tady je ten, tady mě Dinga. Jo, jo. Stuart. Typuju, že tam bude. Poši, já nebo jel, ty vole. Co děláš? Kepu, všichni na kepu. To já jsem nedostal o dvakrát pásy. Jak všichni na kepu? Tady, tady z kepu mě střídala KV... No, 220. Jo, KV 220. Co to říkal, že tam je? Štuk, ten je na ránu. A je tam furt v tom keříčku, kde byl, takže tam stačí blindnout jenom dítku. Ale Sherman jede. Hele, problinduj toho Štuka, Majku. Počkej, já... Nízko při zemi. Je, mi tam projel. Tam projel jak něčí kokot. Jo. Před tebou. Jsem mrtvej. Ale ne to, těma APCRka jsi mě nasral, kamaráde. Ty vole, úplně jako nejvíc mě nasral těma APCRkama. Úplně nejvíc. Bacha polda. Ale to je škoda, že to... Na mě. Dobře, a teď ho zabiješ to druhýho. Pěkný. Sherman Hedgekem. To si děláš, prdele, schválně jsem to stočil, aby to neprobil. To nemyslíš vážně, kámo. Ty starý vole, buvan, ne. Starý buvan. No to ještě můžeme promrdat. Prohrát. A kdo tě zabil teda nakonec? Nějakej... T110E nebo něco takového. Ale on střílel jenom goldy, úplně jsem na ní nasraný, fakt jsem jako, já mu to jako dám, jako to jo, ale... Si tam
ze Skyraiderem jsme se taky do sebe hodili goldy, ty vole. Ale u tebe je to něco jiného, já jako u tebe to chápu, ale... OK, má to tam. A T110E. A já dokonce křivdím, vole, ten do mě jel, vole, APčkama. Já ho goldil. Já to tak pak, kdyby se přepnul na goldy, vole. A Vrane, ty vole, trošku jsem čekal, že to, no. Jako kdyby jsme byli ve osmičkách, že jo, to tak já jako chápu, na vyšší týry, jako rozumím. Prostě je to tak, no, jako sere mě to. Zase nahoru, stojím si za tím, že ano, ať si každý střílí, co chce. A tak jako vnitřně tě to sere, chápeš, ty vole. To je prostě... Ach jo. Ten Sherman, ty vole. Ale jestli u K22 je největší, ty vole. To je pán, ten to tam vládne. Jako s tím kávečkem je brutální, frajer. A už střílej ho. Ty vole. Hezky, už ho tam sype. No, teď jim to kepněte, hotovo. A on se stejně bude vystřelit s tím Churchillem, takže umře. Dobře to dělá. No, oni jsou tam dva, OK. A Matilda ho tam štípe. Dobře, Churchill. Ale tady nejde o výhru. Ale jo, já to jako rozumím, ale mi to přijde takový jako vnitřně, víc. Vnitřně jsem z toho takový, jako si říkám, ty vole. Když oni to ani neresetnou, ježiši, ne. To, no. Nestihlo se to, no. Tak, já tam připravím tu osmičku. A to už nefunguje, že se to musí zamknout po dobu, když střílí z toho kepu, takže jako za delší dobu. Cože? No, když jsi vyjel do kepu a střílel si z něho, tak ti to dlouho nezamklo. Že oni to kepli? No jasně, oni nás kepli, oni to nebyli schopni schodit. Cože? Jo. Ty vole, kongrác. Okay. Dobroš, a osmičky. Ale zase nastřílel vole 1800. Dám si tohle. Měl drahou bitvu. Osmejda, jo. No, tak u Guli to, Guli je jasnej. Co já? Nic. Jsi prostě jasnej? Ne. No taky ne. No jasně, já jsem ho rozgoldil. A vole, on střílil APčka, se to všechno pozdě. Jo. Dobrý, tak já jdu dolů. Channel switched. Tak, šestky máme za sebou. Sestřelil mě T110E. A ne, že bych mu gratuloval, ale sestřelil mě. A jdeme na osmičky. Takže se připravte na osmičky. A jedeme, počkej, hned vám to řeknu. A jedeme zase 3 metka, osmičkový. Tak, a jdu držet, jo? Takže mačkám, držím a počítám. 3, 2, 1, teď! User disconnected from your channel. Ukáž. Máme město duchů, osmičková gamesa, což je docela fajný. Ale je tady Taroky, Tomaso, tyve Nemhotep, no pozor, pozor. Golden Bear, znám, tyva tady znám spoustu men. Tak kluci, tak pojďte do toho. Channel switched. Jedeme si levou, ne? Ty brďo, tady je spoustu men, který znám, tak jsem zvědavej. To piči, tak to bude zase pobytvě. Tak kluci s náma, pokrejt, pokavrovat. Kudy tudy do Bavorova. Jedem asi levou, no, jedem. Kluci, buďte rádi, jste nás vůbec potkali, ty vole. Se aspoň zahrajete s náma. Berte to jako takovou hrobadnou chatu. A nechci být tady v záru nahoře a jenom si snipit? Ne, to zase není moje to. Ne, já pojedu těm goldům naproti. Způsobit, že jo, tím jejich hře. Jako je to pravda, ale já... Proč jim to zase dávat zadarmo, když jsou negolděný? Já vím, no, protože jsem hloupej člověk. Aha, nazdar kuklo, nazdar.
Jdeme, pojď, tahej! No, já jsem ani nemohl, protože mi tady kličkoval light, ty vole, před dělem. A teď nějaký boba mi tady kličkuje před dělem, ty vole. Jo, ty jsi za mnou, aha, no tak to já nemůžu vědět, kurva. Ty vole, sůčko, jsem blindné, vole. Proši ten stream, vole, mě seré. Hele, děkuju ti moc. Zrkované, říkám to správně, abych ti to nedal jako po to, víš co? Děkuju moc. Zrkované. Já ho dingám! Prdele, mu ho zakryl ten pás, ty vole. Děkuji. Jo, ty seš tady zase. Ty fakt všichni čumějí sem, to je hustý, ale... to je dobrý. Já to dostávám a vůbec nesvítím, rozumíš? Ale to jsem ještě neviděl, já to teda dingám, ale... Tohle to jsem ještě neviděl. To je dobrý. Jo no, já ho prostě těma... Tímhle ho neprobiju. No tímhle ho neprobiju, no. To ani neskouším. Jsme bez lighta. Jako tak jako blbě, no. Víš jak. Opět. Jsem nemířil. Tak kluci, kde jste? Pojďte kluci. Centurion. Já jsem si teda ještě nevystřelil, ale tady svítím toho Centuriona, ty vole, a... Jdu taky střílet, no. Kde mají? Jsem tady vedle. Těší mě, že tě zajímá, kde jsem. Vídám si tě, vole. Jo, ty vole. Přestřelka. Ty vole, podívej se na Hanze. Tam se toho nebojí, ano. No ale vůbec. Ale kdyby aspoň teda jako jel, ale on dostal. On si dá nákuř a zase zasouvá, chudák. Hans, kdyby se rozjet, tam strašně nakoupí. On by dost odcinkal, si myslím. Nebo věřím v to. Ale Defender jede. Dobrý, jak mi to spadlo dolů. Ach jo, tyhle ty výstřely, ty vole. Ale kde mají Ebra? Už jsi viděl Ebra? Neviděl. No tady na začátku, teď už bude na druhé straně dávno. Cože? Za mnou asi někdo svítí. Já nesvítím. Jo, za mnou tady, vole, dobrý, jo. No, tak jsem dostal dvě rány, vole, jako nebyl, ty vole. Mě dingnul, protože za mnou svítěj. Vole. To je hraní, ty vole. Tohle je blbý, no. Tohle je fakt hrozný, jako. Tohle je strašná patovka. Tady nemáme co udělat, že jo? Pak zábava. Ale ten Karnar von. Já už koukám, no. Já to zkusím jako v oběd a zpátky přes to, protože tady jsme úplně jako v prdeli. To. No jsme tady taky jako na nic, no ale co s tím? Tak bubánku, pojď. Hezky. Ale já mám ještě 0 damage. Já mám 220, vole. To ti můžu poslat, 220, vole. Tak zase všichni nemůžou odjet, jako, to je špatně. No jak vidíš, tak to jde? To je špatně, ale ty vole. Tak já ho tady budu jakože coverovat, no ale... Jako jsem rád, že se u mě jako lidi držej, ale... Jakmile nejsou na těch svých pozicích, tak se to hraje blbě, že jo? Tak já musím, vole, já bych tam klidně zůstal, ale já musím být u tebe. Tak můžeš být jako předvoj, že jo, si... Prostě to zabetonujem. No, je to takový, vole, prešovský beton. Hele, tamhle. Ty vole, nemhotep, ale jako klobouk dolů, že to chtěl rozjet. Klobouk dolů. Defendera prostě nevidím. A nebo jenom kusek. Ale si koukejte přede mě, vole, vykopati. Musíme ubránit bobánka.
Když já ho kavruju jak svin. No teď nevím, jestli svítí ty vole tady. Nevím to AMX ho tamhle dole. Jeď pryč s tím centiákem. Pět pět? To ještě není úplně lose. On to ani není vin, takže jako... No ale není to úplně lose. Já nic nevidím, nic necítím, ty vole. Hele, VKčko. Tipný je, že mě sučko tady bere na blind. Ty vole, poslední musí spadnout. Já ho spotnu. Ne jo. I sučko, kamaráde, střílí hity. Ty vole. Tak to už je nejvíc, ale ovšem. Mhm. Jo, já tu veku svítím. OK, OK, jestli mě vypne sučko, tak sučko nemůže vyhrát, jo? Jo. Protože mě tady blandí a já nesvítím, takže podle... Hele, s tím sučkem můžeš střílet, ale už nemůžeš vyhrát. Jakmile mě zabiješ, tak nemůžeš vyhrát, jo? To říkám dopředu. Seš takzvaně diskvalifikován. Jo, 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 už nemůžeš vyhrát s tím sučkem. Bobanek, seš tam safe? Zatím, jo. Tu veku jsem ti vyřadil, takže pohodě. Odskuš. Moje hrozně těžký hrát fair, ty vole, s těma lidma, nebo v dnešní době, nebo já nevím. No, tak on je to lákavý, že jo, když tě slyší, jak mluvíme tady, kam pojedeme, co budeme dělat. Ale jo, já to beru, ale... Ve finále je to tvoje chyba, protože ten hele systém měl prostě nastavit. Jo, máš spočítat si, že ty lidi takový jsou a budou. To je jedno, tak jestli mě vypne, tak se ní nevyhraje, takže poděkujte. Klučku, já tady budu stát prostě. Jo, jo, to bandí. Jo, a já jsem na chvilku odjel a přestal pálit. Vrátil jsem se a začal pálit. Jo, jo, to tam střílejte nahoru, stojí tady v tom křoví, vole. Tady stojí furt, tam posílej taky. Já ho nespotnu odsad, že jo. Já si nemyslím, že je tamhle. Jo, je tam asi. Je tady od někaž lítat, že jo. Slal jsem tam tři injekce, tak nevím. Tady znova vystřelil. Ty vole. Hele, já to asi normálně nedělám, ale kdo to může být? Je ten Rossi? Nevím, buď Rossi. Bobane, který to je? Anebo tak já nevím, kdo tě trefuje, že jo, to by ti mělo ukázat. No já tam jenom vidím sučko, ale nevím kdo. Aha. Ale ti to ukazuje odkaď, tak řekni pozici, jo. Jestli je v tom keři. No tady zepředu mi to ukazuje. Tady jo. Tak on je dole. Že jsem si vysypal klip ty vole do keře, ty vole, díky můj Bobane. Bude tamhle v tom, no. Trefil jsem tě nebo ne? Ne. Je to pro mě prostě zážitek, ty vole, že tě může blind, má z toho radost, štěstí. Onany je večer bude. To je normál. Ale jo, ale... Hele, tam je fešák, ahoj! Který to byl? Rossi. Jo, Rossi, no. Ano, ano. Hele, Rossi, je mi líto. Defender. Nevidím. No, minu. Ten Ebr je tamhle, no. Pojď pás, nic. A tohle letělo kam, kamaráde? Já vím, že tam je, no. Ale to jako bude další my jsme si jako rozhodli dneska dávat 15 minutový bitvy. No, co máš dělat? Já vím, ale je to hustý. Já snad tak... Jednou, že se to stane... Jednou, že se to... A na této mapě jsem v životě nehrál 15 minutovou hru snad, ty vole. Tady jo, tady už to stalo několikrát.
Ještě, že jsme tady ještě... Pojď, já ho neprobiju, ale... Co kdybychom tam přetočili toho centiáka s tím sůčkem? Taky mě to napadlo. No tak by si museli všetci, kolik ne, máte hápek, to by se dalo. Jedu za tebou, jo. Predátor, jdi s těma kecema do prdele. Promiň, musím být hnusný, ale jdi s těma kecema do prdele. Co má za řeči? Že kempíme. Ty vole. Tak se nesmíme divit. To je první bitva, kde jsme vzadu, ty vole. Ne, ještě v tom, na tom tom, jak jsme ubránili, že jo. Ten magic, ten lesík, jak jsme byli, že jo. Co to byla? Tak ty vole, takhle se normálně hraje, tak jako to se nehrál nic nestavit. Jo, tam je to normální, ta 15 minutovka, no. Defender neuvidíme. Oni tam není vítle, koukám na toho centiáka. Takhle. Ale jako, zrovna o tebe jsem si myslel, Predátor, že budeš rozumnej. Jsme tu. Hele, ze zadu, jo, sůčko, ne, to je to sůčko ze zhora, on je nahoře. Bylo to Defender náhodou? Ne, sůčko je nahoře. Jo, sůčko je nahoře, no. Tak hele, když tady budeme stát, tak pochcípáme. No. Ale ten Defender? Bude couvat nebo nebude? Jo, kryješ? Kolik máme? Hala, Defender. Ne, ještě kousek. To prděla! Ještě kousek, pojď. Zbytečně mi plašil. Já jsem ho netrefil, tak jsem ho nemohl vyplašit. No, já doufám, že se nevšiml toho, že jsi ho netrefil. A nevím, jestli to sučka na A1 nebo na A4, vole. To je problém docela. No dostali, hala, Eber. To je sráč, nás přijel svítit, takže on mohl říct, že tady jsme. Kde jsi byl celou dobu, kámo? Na druhý straně byl. Dobře, ale on snad přejede s tím. To měl by, no. Ty vole, to je... Počkáme dvě minuty, no. Si tam zabije toho, zabil ho, tak to už to tady vole v pohodě. Hala. Tak ho můžu snad střílet ze zhora, ne? Radši před sebe. On mě stejně trefí. On tam má špehírku, ty vole, mezi tím a trefí mě. Fakt jede s tím Ebrem, jo. A kam jede, za náma, jo. Bacha. Nemůžu se přestřelovat s ním. Já na to nemám, věš. Light. Vidím. Dobře mě trefil tu kopulku, to bylo dobrý ta roky. Bylo dobrý. To bylo přesně, vole, že tě trefí to sučko. Je tady na kopci, vole. Ti to říká. Že vole, mi to asi byly dva kávátky do toho duchu, ty vole. Tohle je. Nějak nevyšlo, kámo. Nábar, víte, táni. No, tak to nespotne, tak. Nenávidím to dnešní den, nenávidím. Cože? Dnešní den, nenávidím, říká. Já jsem ti něco řekla, a stokrát ti to říkat. Ne, já potřebuji někdo spotnul hlavně. No já se pokusím, ale nemůžu, ty přesvítím. Máme 20 vteřin, to stejně nestihneme asi. Já to budu risknout. On do mě nevystřelí? Jsem asi mrtvej. 13. No jasně. Trapný. Ale tak to dejte na revizu. Tak to dejte na remízu, 4 vteřiny před koncem. Ale tak to dejte na remízu, jo, pánové. No tak já jsem viděl, jak se rozjíždíte. No. Zkusím najít to sůčko, jestli ho náhodou nerozjíždím, ale ne. Tak bude to hrozně těžký právě, jakože na jednu stranu si vážím všech lidí, kteří mě zase chránějí. Ale tím pádem, jak mě jdou chránit, tak chybějí na těch pozicích, kde to je jako běžný, že jo. Tudíž ta hra se vždycky vyvíjí jinak. Milouši, dobrý, v pohodě, jako to bylo dobrý. Ta kopulka byla dobrá, jak jsi trefil. Jinak Rossi má jednu tu ránu do tebe. Jo. No, Rossi ho zabanuju, takže to se nedělá prostě. Desítky guly. A jo, ty vole, kurva. A dáme tam něco tvrdšího?
Tak jo, tak vytáhni něco. To jsi mi pomohl, ty vole. Tak ruský heviny nemáš. No, zatím. No, e-kilo dávat nebudu. Mouse je blbost. Jako napadla mě i E4, ale to prostě nemáš, no. To by bylo jako docela... Tak buba neháze, jo? Chceme to je E4. Tak, další 15-minutová hra za náma. A já jsem to tady říkal lidem na streamu, a tak to řeknu i vám, jenom v rychlosti. A ono je fakt těžký to potom nezakempit, když vidím, jak se ta hra jako vyvíjí. Za prvý, chci opravdu poděkovat lidem, kteří mě chrání, i mimo samozřejmě guláše s Bobanem, ale tím, že se mnou jedete na pozice, tak potom chybíte na těch pozicích, kde relativně fakt jako máte bejt, třeba si má hevinama nebo tohle. Takže já si toho fakt jako vážím, ale pojďte hrát jako normálně ty hry. Jo? A takže fakt dík, že mi stojíte fakt jako za zadkem a snažíte se mě bránit, já to beru, je to pecka, ale pojďte hrát jako normálně, jako byste tu hru hráli, bez ohledu na to, jestli tam jsem nebo nejsem. Jo? Tak děkuju, to je první věc, co jsem chtěl říct. A druhá věc, co jsem chtěl říct, je... asi chápu, že většina z vás mě na tom streamu sleduje, že prostě kouká, kde jsem, nebo tohle. Já to asi beru, s tím do toho jdu, s tím jsem to zapínal, že jo. Ale opravdu nemám rád, když mě blandíte, s tím. Já prostě nesvítím, ale vy víte na streamu, kde stojím, takže to tam zkoušíte. Tudíž pan Rossi, nevím, jestli tady je nebo není, to je jedno, tak už vyhrát dneska nemůže, ať mě zabije s čímkoliv, jo? Tak, dobroš. Máme tam připravený desítky, vzali jsme si na vás něco tvrdšího. A jdem na to. Hele, už se nám to chýlí ke konci, máme už za sebou 2,5 hodiny. Mám tady, takže mě zabili 4 lidi zatím. Jo, zatím 4 lidi. Takže to zatím jde. Dobroš. Takže, na tlačítka. Držím a jdu odpočítávat. 3, 2, 1, teď. Tak jsem zvědavej, pojďte. Vole, hned, Minsk. Kráso. Ale vidím Zelí, když to vezmu od spoda, jako tam ještě vidím. Ondra je tam, Nemhotep, jasně. Aurum, to mi něco říká, já mám dojem, Tomaso, jo pozor, Tomaso, znova Taroky, Martin, jasně znám. A Prdel Master, no neznám, ale věřím, že to je jasný. Tyba, takže spoustu lidí, který tam znám, tak pojďte do toho, držím palečky. Máme tady jednoho hráče od vás. No jako musím říct, že znám jako většinu z toho týmu. Jo? Jo. Já neznám nikdo, oba na tebe. Je to random. Kam jedem? No levou ne. Levou chcete? No asi jo. On zase... se jmenuje Prdel Master. Jo, Prdel Master. A budeme někde tady tím ulicu nebo ve prostě. Ne, jedu tam na Haldown. On se já o tobě vím, že jdeš se mnou, já to vím. To jsi tak u mě hezky otřel, tak jsem si všimnul. Proč jsem jedet T5 Heavy, v životě jsem tady neviděl. Proč myslíš, že se všichni jedou, že? Nikdy jsem tady neviděl. Jste si furt jistý, co děláme? Nepojedeme si zaváčí do města. S tím typákem, ty vole. To asi není vidět. Hele, Prdel Master je tady. Ty vole, a mně se to škube. Co vám? Já jsem debil. Já mám docela slabý FPS, Karin, proč? Mám blízky, pohodě. Já mám, ty vole, mě lítá ping docela slušně. Ping mám dobrý. Ne, pětnička ne, no tak hýteček dáme, hýteček. Přijde vitamínek.
Baťák je nějaký agro? Kurák s perou. Ježíš, já tady slajduju. Hele, pak jsem dostal takový ten blbý nápad vody do toho. Hečínka. Jo, má tam hečko. To je jako hustý, to jsem nečekal. Machra tu levou, jo? Jo. No, jo, už je tam. Říkám bacha na levo a guláš dopředu, ty. No jasně. Neboj, neboj, všechno je v rejtiku, vole. Ha, já nemůžu s tadymi mrskají, ty vole, furt. Ne, to se nedá prostě. Jako, to nejde. Ty vole, nás tady začínají, jo, začínají nás tady zavírat docela slušně, ty vole. Co tam chvíli podržím na pásu a nezdrhneme teda, nezdrhneme do města? Počkej, vydrž. Vyšupat tu E4 s tou 705. Oni nás za chvíličku vole o to, uvěru z boku. Myslíš? Kámo, ten type? Teď proto ti to říkám, odjedem, ty vole. Hej, toho typea rozřídíme, vole, dej si hečíko, no. Já tady pomůžu Bendymu, vole. Hej, díky s tou IS-7, že mi najedeš předělo, ty vole, jsem se nechal hýknout, ty vole, jdi do hajzlu. Ono dingnu. Já ho dingnu. Už je tady, už je ten objekt, ta 277, ty vole, na Goldena. Kde? Dobrý, pohoda. Jo, už není. No, tak ej do prdele. Já mám jeden hit, ale jako... Zatlačíme, já mám dva. Já mám taky jeden, vole, tady to začumím. Trek s tím Leopardem. Ježíš, kdo tady zase jede? Já jedu s tebou, vole, kámořský. Ten se tím zajel. Toho jsem netrefil. Ta ruky zdrhá. Dostávám od Petna. A to dostávám, jedi. Brogy to mě tady... Ne, já jsem vlastně zabil toto. Honzo, zabij toho Tarokio! To je osobní! Je to velká miru. Tam to stojí ten progeto. Ondra je vzadu. Ondra vzadu. Kurva, jsem ho netrefil. Ty vole, už dostávám ke pankově. Tam zapadl do ty díry. No, baťák, tam všichni zakebený na tý bázu, ty vole. Tam je registrel, ty vole. Ty vole, pojď! Dávej! To je on na majka nebo na guláše? Dávej, ber! Hele, po novém roce dáme hon na guláše, co vy na to? No, ty vole, tak to si připrav hodně peněz. Hele, aimim. Já cítnu, ani nikdo nemusí... Ty vole, ne, kam to letí? 4, 3, 2, 1... Dostal jsi nebo jsi nedostal, kamaráde? Víš, kam jsem to zajel? Oh my gosh! Ty vole, dobře se rozpad, ty vole. Jako na toho typika jsem se nabil hýty, no. Já? Celou dobu. Já už, vole, nešetřím je. Tak já to držím hubu a nešetřím je. Já takhle. Kupu kolem sebe, ty vole, pětiletej teď. Jo. Takže Artina gold. Aaaa, do parčic. No ale chvilku to tam vypadalo krušně teda, ale. Řeknu schválně, kolik jsem zase dostal, vole, žlutejch. Já dostal jenom hečkem. Jo, dostal jsem od dvou, od třech jsem dostal goldem a od dvou jsem dostal bez goldu. Jo, na tý minimumbě to jde vidět, no, na tý minimumbě to jde vidět, to je pravda, no. Co jde vidět? Kdo vlastně hraje hon a tak, jakože fakt, když se tam jako lidi stahujou, tak... Houf, no. Jako vypadal, já si myslím, že ten type hrál proti mně. No stopro, ty vole, ježíš, co by tam s tím typem dělal? No na čumendu. Na čumendu. jestli má jenom desítku typa, tak tuhle tu mapu v té desítce znal, vole, poprvé tam, že byl, si myslím. Hele kámo, ty šestky, vezmi mě trošku teda, opravdu, to nemá si smysl, takže ji vezmeme trošku jako v rychlosti. Tak, desítečky máme za sebou. Fakt je to hustý. Pak jsou místa, kde jsem v životě neviděl některé stroje, takže vám za to děkuji, že jsem je tam viděl. No, bereme si rychlý šestky, bych tak jako konstatoval. Takže pojďte, připravte se a jedeme další. Teď myslím, že dáme ještě dvě kola, to tak vyjde. Jakože 6, 8, 10, 6, 8, 10 a
a budeme vyhlašovat vítěze. Jo? Respektive vítěze jako máme, ten kdo samozřejmě dostává bedničky, ale kdo získá klávesnici a pak mám tady dvě sluchátka. Jo? Dobroš, takže já držím, šestky ještě jednou říkám a jdem odpočítávat. 3, 2, 1, teď. Schválně. Čekačka. Dále čekačka. Ale bitva. Hele, hranice říše, sedmičky, šestky, pětky, to jde docela. Milius se koukám proti nám. OK. To jsem si všiml hned jako prvního. No, tak držím palečky. Je někdo známý s náma? Kromě Boba na guláše teda. No tak držím palečky. No. No. Úchvatná mapa, ano. Tak tohle vypadá, že je hodně potinám. Tak já bych to svedl bitvu dole mezi baráčkama. Tam na tebe můžou koukat ze zhora. A dělej, vole. Kam jdem, Bobane? Nahoru. Doleva, samozřejmě. Ty seš, vole, nemoderní, vole, stereotypní frajer. A tam se mi taky hraje líp, ale guli. Jo. Myslím, že hraje vpravo nahoře, na B0. Ty vole, au. A úplně dozadu nebo úplně střed? Když vidíme rozjezd toho týmu, tak nahoře je nám chlapci jako. Jo jo. Ale jsme v šestkách, sedmička. Tak negoldím. Já goldím. OK, goldím. jak to jenom čekal, ne? Jakože, tak jo. Je pravda, že ty APCčka jsou lepší. Každopádně. Ale to povím určitě, vole. Děkuji za follow. To lajta, to je sračka, že jo. Tak on ten light jako špatný není, jo, ale... Goldama. Já úplně nevím, jak máme zdaleko, ty vole. No, to ti řeknem, za chviličku. Teď. Nic, jo. Tak, to ne, ne. A teď z boku všechno zprava. Tak rychle tam být nemůžou, jako. Ty vole, já ho dingnu a on mě, vole, trefí. A já jsem dotaženej a on, vole, nedotaženej. Hala, hala, hala. Pěkně, tak 3, 4, 8. Jo, jo, jo. To je můj spot? Není, jo. Jako bok je hustej, ty vole. Ty vole, kolik jich tam chce dejít zádu za tím kamerem, ty vole. Proč mi seš za prdelí? To jsem nebyl já. No já vím, že ne, ty vole. Hele, ty tam projel ten 3-4. Ale, spotík. 3-4, jesko. No, tak já mám tady budu kryt pravou stranu, kdyby něco. Jedu za tebou, Bobana, se podívat. No nemusíš tady nic, není, jako jestli tam to, tak... Tak my jsou tam zalezný nahoře. A koukal jsi tady? Jo, ty tam vlastně vidíš, jo? Vidím, no. Aha, proto jsou tamhle dole. Dink, no. Jo. Dink. Děláš si kosy. Ty vole, nic. Hele, Thunder z boku, Thunderbolt. Cože, on je u nás, jo. Zatahuju to. Nebudu snad, ty vole. To je, vole, peklo na zemi. Přejďte ke mně, jo, když tak. No ne, jedeme na bázi. Ty vole, co se to děje? Vydrž, Majku, vydrž. To jsou šestky, prosím, ano, zmateční. Zmateční šestky. No, je to chaos, prostě hrozný, ty šestka. Nemá to systém žádný. Teď by to nebylo vtipný. Ahoj, radíme, ahoj, ahoj. No ale já než ho doaimím, že tak startina je mrtvá, že? Tak tu nezachráním, já to už vím. Ale aimím. No nabíjí, vole. No vidíš to. No a kvůli tomu jsme se vraceli, jo? Ne, tady ještě bude sranda. Tam budou ty TDčka, jim jeli na prdel, že jo? Ale to bychom otočili. Ale to bychom mohli rozstřílet. No já tam jedu dolů. Tak ale počkejte na mě, ty vole, my ujíždíte, no já, ty vole. Ale mám čekat na co, až se tam, vole, oni otočej. Přesně, guli, počkej, jo. Jo, jo. Jo, první zástřel. Zástřel? No, byl zničeno. Jedem. Takhle se otáčí bitva. Jo, oni, počkej, oni jedou na něj. No, no. Aha. Oni jenom pro něj dojeli.
Co my jedeme na ně? Je tam sám, jedem. Tam. Tam jsou ty M-ka, vole, ale. No, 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 pojďme. Hele, nalevo, nalevo. Au, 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 au. To! Okej. Okay. Cink, jo. Já hodím, kdo mi dá munici. Do prdele, cink. Ty krásu. Boba nebacha, na tebe neseru ze zhora, jo. Ale drž to zatažený, Bobane. Já tě budu držet tady jako nejsem to. Nejsem tam, vole, střílej po mě zleva. Jo. Další přilítla zleva, ano. Třeba tak to čumím. Já se skočím na rychlícího, než za to hrajete. Dobrý no, nápad. Jak rychlý? Vole, už jsem tady 2 hodiny, tak to vytáhnu, vole, na 3 pávy. Tak pojď. Pávy? To dokumentuj. Ty vole, cože? Říkám, že tady nejsou. Po mě stříleli, oni jeli podle mě sem, kámo. To tak typoval. To je divný, ne? To není divný, aby nás za chvíli neučila báze, kámo. to nebude, tak jsou to Češi, tyhle ty znám, takže... Ty vole,